Zdravíme všechny sportáky, dnes zejména ty baseballové. Dnešním hostem je zde, přímo v pražském centru Eagles Prague, jejich manažer, trenér reprezentace do 23 let, bývalý scout Seattle, Vladimír Chlup. Děkujeme, že jste přijal pozvání. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, ten výčet těch vašich rolí se v tom baseballu proměnil v řádku těch let, co už zde působíte. Je něco, co byste ještě doplnil? No, postupně to ubejvá. Já jsem letos ukončil kariéru u reprezentace po 6 letech, když jsem si řekl, že je potřeba dát šanci taky někomu jinému a myslím si, že je dobrý, když se ta trenérská ekipa trošku obmění, takže letos končím u reprezentace do 23 let a zároveň taky končím i na Eagles tady. A kam vaše cesty povedou? Nepůjdu daleko, zůstám v Praze, o kousek vejš se přesunu na kole na Rybuš a jdu do pražského Tempa. Takže. No, my ale se přesuneme k samotnému baseballu. Co znamená pro Spojené státy baseball, respektive Amerikus? Tak je to podle mě ještě pořád sport číslo jedna. Možná ne tou okamžitou popularitou v některém období, kdy třeba od toho září do prosince prostě kraluje NFL, jednoznačně každou neděli je to největší sledovanost, ale co se týče celého roku, průběhu celého roku, tak si myslím, že baseball je prostě ten nejpopulárnější ze všech sportů. No právě baseball je národním sportem, držel Ameriku v těch nejtěžších časech během druhé světové války a takhle, ale s nástupem a rozvojem basketbalu, amerického fotbalu, tak jeho sledovanost postupně upadá. Vy jste sice, že troufáte si říct, že je pořád na prvním místě, ale podle nejnovějších statistik je na třetím, před ním je NBA a NFL. No a čím si vysvětlujete, že postupně klesá, dokonce nejnovější průzkum ukázal, že průměr diváků je v baseballu vůbec nejvyšší, když se srovnají ty nejsledovanější sporty ve Spojených státech? Tam je potřeba podle mě hodně rozlišit sledovanost televizní a sledovanost na těch stadionech, kdy na těch stadionech teda naopak se ta návštěvnost docela zvedla za poslední roky. Některé týmy hlásejí třeba 50% navýšení té návštěvnosti. U té televizní audience ono to je daný hodně tím, že baseball, americký baseball ztrácí ve světě to dominantní postavení, který prostě vždycky měl. A je to daný tím demografickým složením těch hráčů, kdy to procento těch hráčů mimo Spojené státy docela narůstá. Takže je to možné, že právě taková ta patriotická americká veřejnost prostě od toho baseballu, pokud nevidí v tom line-upu naprosto většinu Američanů, tak třeba od toho odstupuje. Je to daný hodně tím, že ta Latinská Amerika a Asie prostě do toho baseballu docela slušně promlouvají teďka, takže to může být jednou z rolí, když to ten americký fotbal, to je čistě prostě americká záležitost, tam cizinec prostě skoro nemá absolutně žádnou šanci a u toho basketu to je hodně podobný, i když samozřejmě třeba Evropa v něm docela promlouvá teď. Takže cítíte, že v posledních letech je velký nárůst i mimo jako Spojené státy hráčů, že právě je nějaká ta expanze i víc třeba do Major League? Já nemyslím úplně v posledních letech, jako on baseball se hraje 150 let už, takže tam je potřeba ty časové horizonty brát trošku jinak, ale myslím si, že posledních 20 let se ta demografie hodně změnila. Ještě mě napadá, vlastně Krištof to nakousl, ale vlastně ten divácký průměr u toho baseballu je nejvyšší. Mm. Ono, my jsme se bavili o sledovanosti, ale mě napadá ta otázka, proč vlastně ti mladí, protože u toho baseballu to bylo 51 let, myslím, že jsi říkal? No, kolem 47 nějak. 47. Co vidíte zatím, jakoby, že už vlastně ty mladý to jako netáhne, když to takhle řeknu laicky? To je otázka skoro sociologická, si myslím, protože samozřejmě ty generace jsou trošku jinačí, než byly generace dřív. Přijde mi, a teď už ze mě možná mluví docela starý chlap, přijde mi, že ta současná generace je čím dál tím netrpělivější a ta délka toho zápasu sama o sobě, toho baseballového, kde ty potřebuješ být trpělivý, kdy potřebuješ čekat na svoji šanci třeba hodinu, než se dostaneš zase na pálku, tak to tý mladý generaci moc jako nesvědčí.
Jsou velký tlaky na změnu pravidel, ostatně velká změna pravidel přišla v letošním roce v Major League, která se snaží ty zápasy zkrátit, a což je docela povedlo, protože průměrný čas letošního zápasu oproti loňskému roku je třeba o 25 minut kratší, takže to by mělo hrát velkou roli, ale jinak si myslím, že prostě je to daný tím, že ty mladí nemají takovou trpělivost, jako měli dřív. Když jste říkal, že se vlastně zkracuje ta hra, je ještě něco, co si myslíte, že by do budoucna tomu baseballu v tomhle ohledu pomohlo? Já jsem strašný puritán v tomhle, ale zase na druhou stranu musím kvitovat, že některé jiné sporty, vemte si třeba volejbal v 90. letech, kdy se hrálo na ztráty a ten zápas za první nikdo nevěděl, jak dlouho bude trvat, protože se mohl trvat od 15 do třeba 3/4 hodiny, což bylo těžce uchopitelné nejen pro toho diváka na stadionu nebo v hale, ale i pro ty televizní společnosti, které ten zápas přenášely, a volejbal přišel s tou revoluční změnou na ty ztráty, bez těch ztrát teda, hrál ho se do 25 a teď zhruba ví, že ten set trvá plus minus 15-18 minut, tak si myslím, že baseball bude taky hledat tu cestu. Zase na druhou stranu, když se nějak radikálně změní pravidla nějakého sportu, tak v podstatě zahodíš 150 let ty statistiky a toho poměřování a najednou musíš začít s jinýma rekordama a dívat se na ten sport trošku jinak. Takže já si myslím, že se to zase uklidní a že se vrátí zpátky, že ta vlna, ta generační výměna, až přijde, tak se k tomu baseballu třeba se vrátí. Ještě mě napadá, není to možná i tím, když se podíváte na jiné sporty, třeba když si pustíte zápas z 80. let NHL nebo NBA a dnešní, tak tam vidíte docela rapidní rozdíl, ale lajkovi zas tolik nepřijde, že by se ten baseball, co se týče, nějak jako vyvíjel. Je to laické oko, nebo tam zas až tak k razantnímu horizontu třeba 40-50 let nedošlo? Baseball je vždycky obrovský souboj obrany a útoku. A v momentě, kdyby se zlepšovala jenom jedna část toho sportu, tak by byla velká dominance a pravděpodobně by se ten čas jako změnil. Ale v momentě, kdy oba dva ty aspekty toho sportu, ať útok nebo obrana, se rozvíjí stejně, ty hráči jsou prostě fyzicky mnohem lepší, než byli třeba před 30 rokama, pálej dál, hážou rychlejc, takže ono se to pořád vyrovnává. Takže ten souboj, který vypadá stejně, jako vypadal třeba před 30 rokama, tak můžeme v klidu říct, že prostě hráčům, kteří byli hvězdy před 30-40 lety, třeba na pálce, by trvalo strašně jako dlouhou dobu, než by se přizpůsobili tomu nadhozu, který funguje v současné chvíli. Ale díky tomu, že oba dva ty aspekty toho sportu rostou stejně, tak v podstatě to vypadá podobně. No, mě napadá ještě pro baseball slavný výraz rychlé šachy, nebo citát Mickeyho Mantla, který řekl, že je neuvěřitelné, kolik toho nevíte o hře, kterou hrajete celý život. Přesně tak. No, ale v čem tkví ta krása baseballu? Co je na něm tak výjimečného? Já si myslím, že pro hodně hráčů, kdybyste se jich zeptali, v čem tkví ta krása toho sportu, který dělají, je, že je to sice kolektivní sport, ale je založený na mnoha individuálních soubojích. Je to mnohem individuálnější sport, nebo třeba fotbal, kde ta souhra opravdu jako musí být, tak ten baseball se dá smrsknout do úplně mini soubojů pálkař nadhazovač a každý ten souboj prostě záleží na individuálních schopnostech toho hráče. Na druhou stranu ale zase prostě, a to platí asi pro každý sport, každý manšaft je tak silný, jak je silný jeho nejslabší článek, takže můžete mít mančaf tu hvězdu, která dokáže odpálit 50-60 obran do sezonu, ale sama o sobě nic nedokáže vyhrát. Ale základem toho baseballu je prostě ten individuální souboj a tím to podle mě dělá hodně unikátní. A proč si myslíte, že my Evropané jsme to ještě nenašli tady tohle? Já těžko říct, protože já si myslím, za prvý Evropa, každý evropský stát je přehlcený sportama. Že opravdu těch sportů, který v každém státu jsou populární, je mnohem více než v Americe. Takže to trvá hodně dlouho, než se prostě ten baseballový mančaft nějakým způsobem vytvoří, protože na to potřebuješ přece jenom mnohem víc hráčů, než na jakýkoliv individuální sport. A pokud není tradice, tak samozřejmě tu tradici nevybuduješ za nějakou chvilku. Když si povemu třeba Holandsko nebo Itálii, kde baseball začal být populární po druhé světové válce, kam ho přitáhli
američtí vojáci, tak to tam trvalo 30, 40, 50 let, než se stal baseball tím, čím je. A zrovna tyhle dva státy si myslím patří k evropské špičce nejenom výkonem, ale i počtem hráčů a popularizací. A vnímáte, že by to do budoucna se mohlo lepšit? Že by se spopularizoval víc ten baseball i v Evropě? Nebo přímo u nás? Já nevím, podívejte se třeba na biatlon. Obrovský úspěchy na začátku tisíciletí, kdy biatlon čel nahoru i díky právě těm změnám pravidlech, kdy se stal mnohem atraktivnější pro diváky, tak jsme začali slavit úspěchy a podívejte se, kde biatlon je teď. Jakože do té špičky těch sportů českých se taky úplně neprobojoval. Jo. Takže já si myslím, že prostě musíme si uvědomit, že baseball asi pravděpodobně se nespopularizuje natolik jako třeba fotbal nebo hokej, nebo ty tradiční kolektivní sporty, jako je volejbal nebo basketbal, ale myslím si, že ten nárůst by mohl nastat v momentě, kdy se nám podaří nějaký velký úspěch, jako se nám to povedlo teď na začátku roku, kdy jsme se probojovali na World Baseball Classic do Japonska, ale největším úspěchem podle mě pro všechny by byl, kdyby se konečně nějaký Čech probojoval do Major League a by se ten baseball dostal do povědomí diváků. No a jak uchvátil baseball vás? To je dlouhá story, už to nějaký rok bude. Já jsem v mládí zkoušel hodně sportů, ale nejvíc jsem pravděpodobně asi, hrál jsem 16 let tenis. A někde, když mě bylo 15, 16, jsem šel do kina na film Přirozený talent s Robertem Redfordem. A skončilo to tak, že jsem ho viděl třikrát za sebou, byl jsem na něm 3 dny a docela mě uchvátil. Baseball i díky tomu, že jsme na základce měli tělocvikáře, který s náma zkoušel takovou tu rekreační formu softballu a právě tihleti kluci, kteří chodili do téhle školy se mnou spolu, tak jsme pak vytvořili ve Znojmě mančaft na začátku 90. let a v podstatě jsme přešli takhle plynule od tenisu k baseballu. Takže bychom vás mohli nazvat otcem baseballu v České republice? To rozhodně ne, to jsou starší generace, který tomu baseballu dali mnohem víc na začátku roku, ať je to Radim Kepák v Ostravě, nebo Ruda Drnec na technice, nebo tady na Eagles bratři Baginové. Ty začátky toho opravdového baseballu, kdy se začal dělit trošku od softballu, protože naprostá většina těch baseballistů přišla ze softballu, který byl jakoby mnohem rozšířenější v Čechách, tak to se počítá někde tak do konce 70, do půlky 70. let, začátku 80. let a to já jsem ještě držel raketu v ruce a vůbec jsem o baseballu nevěděl. Když ještě vzpomenete na to Znojmo, tak dokážu si představit, že v té době asi úplně vybavení nebylo, že? Nebo hrací plocha. Jak na to vzpomínáte, na ty začátky? Muselo být dost těžké vlastně si zahrát baseball v krajině, která ho nezná. No, to určitě. Jako my jsme měli podmínky vyloženě spartiánský, trénovali jsme vedle hlavního stadionu fotbalového ve Znojmě na takovým, řekl jsem, odlehčovák, kam se prostě ani jako baseballový hřiště nevyšlo. Pro vybavení jsme museli do Rakouska, tenkrát, když se otevřely hranice, tak jsme věděli to, že tady žádný baseballový krám ani nebyl v Čechách, tak jsme takhle museli vyrazit. Měli jsme k dispozici 2 pálky dohromady všeho všudy, 4 helmy, protože jsme si říkali, když jsou maximálně 4 běžci na metách, tak proč kupovat víc helm. Pak si koupil každý rukavici, no bylo to hodně zajímavé, ale tyhle ty naše začátky ve Znojmě už byly přece jenom trošku jednodušší než začátky klubu, který začínali právě ještě za komunismu a kdy teda komunismus samozřejmě házel klacky pod nohy baseballu a byly to vždycky boje, takže si myslím, že my už jsme to měli o trošku jednodušší. No a myslíte si, že kdyby to takhle komunismus jako nespomaloval, takže třeba fakt dneska ten baseball je ve větším popředí? To já si myslím, že asi jo. Já si myslím, že asi určitě, protože říkám, pro největší krása baseballu pro mě, teda kromě těch individuálních soubojů, spočívá v tom, že člověk musí být opravdu univerzální atlet, univerzální sportovec na to, aby ten baseball dokázal hrát. Potřebuješ rychle běhat, potřebuješ rychle házet, potřebuješ mít skvělou koordinaci těla na to, abys ten balon trefil, protože trefit něco kulatýho něčím kulatým, který na tebe letí 150 km v hodině, potřebuje opravdu velkou dávku talentu. Takže já si myslím, že prostě tohle z něj dělá jeden z nejtěžších sportů na trénování vůbec. Ale zase prostě těžko se vytláčí
fotbal těžko se vytláčí hokej, už jenom proto, že ty hřiště jsou specifický, že ty rozměry jsou specifický, že na to potřebuješ vybavení, který něco na začátku stojí, kdežto když prostě přijdeš na fotbal, tak koupíš kopačky, balon už dostaneš a ta ekonomická stránka u těch mladších asi taky hraje velkou roli. No a ze Znojma pak vedli kam vaše kroky? Ze Znojma vedli moje kroky do Ameriky. Já jsem tam strávil v roce 93-94 skoro celý rok a když jsem se vracel zpátky, tak už jsem nešel zpátky do Znojma, ale odstěhoval jsem se kousek od Liberce, kde jsem se připojil k libereckým hráčům a moje kariéra pokračovala tam. Já bych se ještě chtěl vrátit k tomu vybavení. Jste říkal sice, že to na začátku něco stojí, ale když třeba povážím hokej, tenis, jo, tak ta ekonomická stránka je podle mě víc zatěžující než u toho baseballu. Takže bych neřekl, že to je jenom ta ekonomická stránka, nebo z mého pohledu. Čím se snaží v České republice lákat ten baseball ty děti? Předpokládám, existují mládeže, že? Určitě. Byly doby, třeba tady na Eagles, a to slyším od těch pamětníků, kdy ty týmy odmítali hráče dokonce. Že ty nábory prostě byly tak velký, že prostě nemohl hrát každej. Pak přišlo období, kdy to bylo přesně opačně, kdy v podstatě koho vyhodili z tenisu, z hokeje, z fotbalu, tak hledal nějaký zaměření, tak došel na baseball. Teď se to, myslím, tak stabilizuje a právě i díky tomu, třeba díky tomu Japonsku a díky výsledkům národního týmu za několik posledních let se sem dostává víc dětí. Co se týče ekonomiky, tak já si myslím, že oni ve finále, ty všechny sporty jsou na tom hodně podobně. Kromě teda, a zase jako já nejsem úplně fotbalový fanoušek ani expert, takže nedokážu říct, jak velký finanční náklady má rodič fotbalových dítě, ale tady prostě většinou už, samozřejmě jsou hráči, kteří nemají svoji pálku, ale každý musí mít svoji rukavici, každý by měl mít svoji helmu a zase záleží na to, jak moc si to dítě vybrečí kvalitní vybavení od těch rodičů. Jako, no. Dá se pořídit prostě všechno, co potřebuješ na baseball levně, ale pak zase samozřejmě jsou děti, kteří když vidějí všichni ostatní a koukají se na své vzory v televizi, tak chtějí mít všechno jako oni a to pak do těch peněz roste. Třeba tenis jako zase, samozřejmě rakety jsou drahý, míčky jsou drahý, ale tam ty náklady nejsou na to vybavení, spíš jako na ten čas, na trenéra a na pronájem těch kurtů. Tady je to opačně, tady je třeba dražší to vybavení. Mě zajímá, když vy jste říkal, že si ty děti můžou vybrat, že to dražší vybavení, v čem, kdybyste chtěl vysvětlit lajkovi, v čem se to liší? Tak já si myslím, že to je v každém sportu. Asi pravděpodobně lyže, se kterýma jezdí světová špička, tak asi nekoupíte děti, protože by stály víc jak auto. Tenisové rakety, to platí úplně stejně, golfový hole, všechno, prostě to špičkovější bavení stojí víc peněz, ale já si myslím, že na ty základy pro ty malé děcka prostě je skvělý, že existují kluby, které dělají svoje vlastní bazary, takže když to dítě z toho vyroste, tak se prostě to prodá někomu mladšímu a to si myslím, ale že to je i v hokeji, že to je v každých sportech takhle. Takže se dá koupit levnější bavení, ale samozřejmě zase pak jsou, jak se říkám, pak jsou děti, které chtějí mít všechno nový. No, já jsem to spíš myslel tak, když máme třeba pálku a ten materiál, v tom se to může lišit tou cenou? Určitě. Jsou už teďka novější technologie, než byly dřív. Dřív se dala pořídit pálka, prostě dejme tomu za nějaký, já nevím, 1000, 1500, kovová teda pro ty děcka. Dneska už se dělají ty speciální pálky, které už nejsou z jednoho kusu toho kovu, ale jsou dělaný na půlku, mají vevnitř duchový polštáře, aby to bylo lehčí, aby ta pálka byla rychlejší tou zónou a ta samozřejmě stojí víc, takže ty rozdíly jsou docela velký. Už to dokonce dospěly technologie natolik, že třeba v Americe na středních a na vysokých školách, kde se hraje kovovýma pálkama, už se muselo zabrzdit ta technologie, protože už to začalo být skoro nebezpečný pro ty hráče, jak ty materiály jsou kvalitní, že ty stadiony už prostě nestačily na ty dílky těch odpalů, že ty pálky byly rychlé, bylo to nebezpečné pro nadhazovače, který stojí nejblíž tomu pálkaři, takže teď už tam dochází k omezení pálek, tak aby to bylo bezpečné, aby se víc blížili tomu standardu těch profesionálních sportů, který pak hrajou se dřevem. A ty technologie všechny přicházejí z Ameriky? Po většinou? Naprosté většině z Ameriky. A teda hlavní materiál je dřevo,
na té špičkové elitní úrovni. Ničím než dřevem se prostě nehraje, no. Už ani v Čechách prostě. V Čechách ještě existují vícero druhů dřevěných pálek. Ta jedna z nich, která se používá tady třeba v Čechách nejvíc, je takzvaná kompozitní. A to proto, protože samotná dřevěná pálka, která má být z jednoho kusu v tom profesionálním sportu, tak nevydrží moc dlouho. Prostě přijde odpal, který to pálku zlomí, a pak to samozřejmě ty ekonomické věci narůstají. Takže tady funguje ta pálka kompozitní, která sice ten barel, ta část pálky, která odpaluje míček, je ze dřeva, ale ta kritická část té pálky, která, kdy ten barel, ta tlustá část přechází do té hubené, do toho držadla, tak ten je obalený různýma kompozitníma látkama, jako sklolaminátem, tak aby prostě to místo té pálky, kde se nejvíc namáhá a kde dochází k největšímu zlomení, bylo přeci jenom trošku odolnější. Zpátky k vám. Vy jste poté zamířil do Ameriky a byl jste tam na 14-denní stáži, jak jste uvedl v roce 2018 pro Sport.cz, budu parafrazovat. Na začátku tisíciletí se evropští trenéři mohli dostat na stáž do Ameriky a já měl to štěstí odletět na 14 dní do Seattlu, kde mě oslovili, jestli bych se jim o Česko a východní Evropu nemohl starat. Tak jak je možné, že prostě, když to přeženu, chlap z Česka je 14 dní v Americe a tým z Major League nabídne skautování pro východní Evropu, to jako tam to radši nechtěli svěřit jako tam místním, nebo že trošku mi to jako pro Čecha až jako velká jako podsta, nebo když to tak... Tak ať je to miliardový sport v Americe a ty rozpočty těch klubů v Major League jsou obrovský, tak samozřejmě hledají nějakou šanci a cestu, jak všechny ty náklady zlevnit. A díky tomu, že Major League tenkrát na začátku tisíciletí vypisovala tyhle ty programy pro zahraniční trenéry, aby se měli dostat šanci na stáž někam, tak já jsem skončil v Arizoně v tréninkovém komplexu Seattle ještě se svým kolegou Jirkem Kotkem. A pro ně bylo atraktivní to, že prostě já jsem v českým národním baseballovým mládežnickým programu, takže už jenom čistě z té mé funkce prostě ty mládežnické turnaje po Evropě objíždím. A dávalo jim teda smysl, že než sem posílat prostě někoho na stálo z Ameriky, tak mít tady člověka, který ty velké akce toho evropského charakteru prostě stejně objede a občas podá nějaký report, protože co si budeme povídat, pro ně i ani tenkrát ten evropský trh baseballový nebyl nějak atraktivní, stejně jako není teď. Takže na to málo těch hráčů, který se z Evropy do té Ameriky dostali, tak prostě stačil někdo takový floutek z Evropy, jako jsem byl já. No a dneska je to třeba jiné? Dneska ta cesta je úplně jiná, už protože ty peníze, které začaly vydávat kluby MLB za zahraniční hráče, ale spíš teda z Latinské Ameriky, začaly být tak velký, že si ty majitelé odsouhlasili, že než budou přeplácet nějakého 16-letého Dominikánce, tak se prostě udělá nějaký jakoby ne úplně striktní platový strop, ale dá se nějaká část rozpočtu na to, abys mohl podepisovat ty zahraniční hráče. A v momentě, kdy tu částku nějakým způsobem ten tým překročí, tak je penalizovaný ať už ztrátou toho podpisového bonusu na další roky, nebo až úplně omezením toho, že prostě podepsat nemůžou. A díky tomu, že ty největší talenty právě pocházejí z Latinské Ameriky, tak těch peněz se potom na tu Evropu jako dostávalo čím dál tím míň a míň. A kluby v podstatě takhle naznačili evropským týmům, evropským zemím, že mnohem lepší šance, jak se dostat do Ameriky, je ne podepsat s tím klubem za nějaký malý peníze a pak to zkoušet tam se prosadit, tak je lepší prostě začít studovat, ať už střední školu nebo vysokou, a tam se ukázat, jak dobrý jste, a podepsat právě z té školy. Už jenom proto, že i na střední nebo na vysoké škole ten kluk za prvý je na hřišti každý den a za druhý odehraje asi tak třikrát víc zápasů, než by odehrál tady v Evropě. A jak je to, jak je to vlastně poměrově, když byste řekl ty cizinci v MLB? No, teď si myslím, že v této chvíli je to nějakých 35-40%, co jsou zahraniční hráči oproti Američanům. Ale naprostá většina těch procent jsou prostě hráči Latinské Ameriky.
A z Evropy to může být 10 třeba? Z Evropy teď je v této chvíli na soupiskách, jako těch hlavních týmů je pouze, co si myslím, jeden nebo dva hráči. Jeden nebo dva hráči? Tím úplně nejznámějším je Němec Max Kepler, který se teda vybudoval v Minnesotě takovou pozici, že prostě patří těm nejlíp placeným hráčům a těm nejkvalitnějším. Pak je tam plno hráčů, kteří můžou hrát za Holandsko, ale zase nejsou. Holanděni pocházejí právě z Aruby, pocházejí z Korasa, pocházejí z těch kolonií Nizozemského království, takže se o nich nedá říct úplně jako, že jsou Evropani. No a tedy, co ta práce obnášela? Pro mě ta práce obnášela, že právě v té době já jsem byl trenérem reprezentace do 15, potom do 18, takže kdykoliv jsme jeli na nějaký mezinárodní turnaj nebo mistrovství Evropy té dané kategorie, tak já jsem se musel koukat nejenom po svých hráčích, ale i po hráčích soupeře, a pokud se mi někdo líbil, tak jsem napsal report. A pokud se někdo líbil natolik, že jsem řekl, hele, to stojí za to se na něj podívat, tak právě přijel můj šéf z Ameriky a toho hráče sledoval už on. Takže to bylo třeba ta U15 staršina. Tak, no. No a proč jste tedy nakonec s tím skončil? Na rozdíl od českých klubů a myslím si, že i českých zaměstnavatelů, povinnost těch klubů Major League je těm svým zaměstnancům každý rok zvedat plat. Až jsem se dostal na takovou platovou úroveň, že už se jim to prostě ekonomicky neplatilo. A zároveň přišla ta změna právě toho, že přestali sledovat ty mladí hráče, aby je podepsali tady z Evropy, ale posílali do Ameriky. Takže já jsem se v podstatě stal moc drahým už pro ně. No a tedy, když Čech se dostal jako scout pro Major League, tak dostane se Čech jako hráč do Major League? Tak to je samozřejmě snem všech baseballistů, ať už hráčů nebo i činovníků. Už jsme k tomu měli opravdu hodně blízko, jenom kousíček, ale ještě pořád se to nepodařilo, takže my doufáme, že se to nemůžu říct příští rok, nemůžu říct za dva roky, nemůžu říct za tři roky, ale že se to podaří. No a jak tedy vypadá ten americký mládežnický model? Kudy vede ta cesta? Tam je to úplně jinak. Tam teda když jsou děti na základní škole, tak nehrajou v rámci té americké základky, tam fungují ty týmy v podstatě jenom ty kluby stejně, jako fungují kluby tady. Úplně nezávisle na školách, na všem, ale jakmile přijdeš na střední školu, tak už se stává, tam prostě každá střední škola má svůj vlastní školní manšaft. Ten sport se stává součástí výuky. Hodně se to, ta výuka upravuje tak, aby prostě ty sportovci mohli trénovat a v té chvíli prostě všechno přebírá škola a o to víc se to ještě potom projevuje na vysoké škole, kde prostě vysokoškolský sport je naprostý fenomén v Americe, který nemá nikdy ve světě obdoby. A je to potom pro ty kluby mnohem lehčí prostě je sledovat, protože ten systém toho vysokoškolského sportu je takhle propracovaný. A pak teda jdou na draft. A funguje to stejně, že jsou farmy týmu z Major League a jako hrajou třeba nějakou mládežnickou soutěž ještě? Ty může jako být po té vysoké škole. Jasně, ty může být draftovaný buď po maturitě ze střední školy, což hodně týmů využívá především u nadhozu, kdy prostě je hnedka draftuje. A poté nemůžeš být draftován až do splnění nějakých podmínek na té vysoké škole. Jednou z těch podmínek je, že musíš být starší, v den toho draftu musí být starší 20 let. Druhou podmínkou, že zase musíš být minimálně jako junior, jako třetí rok, pokud teda nejseš právě starší, pokud jako třeba naši hráči, kteří odcházejí do Ameriky o rok později než jejich kolegové, protože u nás je ta základka 9 letá, takže u nás se maturuje v 19, když to v Americe se maturuje v 18. Takže tam to pro ně je trošku jinačí, zatímco Evropani nebo Češi mohli by být draftovaní už ve druháku, tak Američani můžou být draftovaní až ve třeťáku. A v té chvíli prostě, jestliže projdeš draftem, tak si ten klub vybere a na základě tvých výkonů na tom jarním tréninku tě zařadí do nějakého klubu. Těch úrovní pod nich je 5, teď jenom bylo jich 7, ale ty to Major League trošku zkrouhla. Takže těch úrovní je 5 a ty postupně se snažíš prokousat úroveň po úrovni, až dospěješ tomu ultimátnímu cíli. Pokud ten hráč není draftovaný, tak může po draftu zase, protože draft jsou velký peníze, tak může po draftu podepsat jako
takzvaný nedraftovaný volný agent za malou částku a zase může být zařazen do toho systému těch farem, nebo může podepsat s nějakým týmem nezávislé ligy. Těch nezávislých lig je asi 5 nebo 6 a jsou zase různý úrovně, které jsou kvalitativně třeba stejný až jako AA, což je třetí nejvyšší soutěž v Americe. A zase ty na základě těch výkonů v těch nezávislých ligách ty týmy Major League můžou v podstatě jakoby odkoupit od těch klubů. Takže předpokládám, když vy jste mluvil o těch třídách ještě na té vysoké škole, tak přímo podle těch sportů oni jsou rozřazeni do těch tříd. Že třeba baseballová třída, třída amerického fotbalu, nebo? Tam to není úplně, jako tam oni v Americe nejsou třídy úplně jako, že by byly nějaký kmenový třídy, ale prostě ty si vybíráš nějaký přednášky, které se ti hodí k tomu majoru, k tomu oboru, který ty studuješ. Takže jako moc se v té třídě ani nepotkáváš, protože velká část právě těch sportovců má tu výuku ne prezenční, ale díky domácím úkolům, protože oni museli trávit hodně času nejenom na tréninku, ale pak když začne sezóna, tak přejíždíš z města do města. Takže úplně takový třídy prostě jako neexistují. Dobře. Ještě mě napadá k těm Čechům. Vy jste říkal, že nevíte si za rok, za dva nebo za tři, jak moc je to reálné. Ale tím pádem do Major League se můžete dostat vlastně i bez toho, aniž byste byli draftovaní. Takže můžete podepsat ten Čech, ten nedraftový kontrakt rovnou z Evropy? Z Evropy hráči, kteří neprocházejí americkým školským systémem, nemůžou být draftovaní. Ty jsou v podstatě pořád volní agenti. Jo, takže vy musíte vystudovat v té Americe a pak to můžete podepsat byl draftovat i bez draftu. Ano. Ale musíte to vystudovat. Ano. Jo, tak ano. Kdežto, jestliže nejsem v Americe a nestuduju, tak můžu podepsat každý rok. Jsem pro ně takzvaný mezinárodní volný agent. Jo, tam to není nijak ničím prostě, tam to není nijak ničím limitovaný pouze věkem a to musíš být v té době, musíš být minimálně 16 let starý. Mm-hmm. Jo, takže ty prostě, pokud tady někdo uvidí nějakého talenta, opravdu typu jako byl Max Kepler třeba, tak ten prostě do draftu vůbec nejde a rovnou je podepsaný. Mm-hmm. Vy jste říkal, že jsme ale byli krůček od toho a byl to Martin Červenka, dostal až k New Yorku Mets. No. Tak co si podle vás chybělo, že nakonec mu to nevyšlo? Že? Martin, obrovský dříč, obrovský talent českého baseballu, prostě to smekám před ním za tu dobu, jak dlouho tam vydržel, on tam byl, v tom systému byl 10 let, kdy se prokousával postupně to od té nejnižší farmy až směrem takhle nahoru, až se právě dostal a jako u mnohých sportovců, ty osudy jsou podobné nejenom v baseballu, ale ve všech sportech zasáhl ten covid strašně. On na vrcholu svý nejlepší jako výkonnosti a kdy měl před sebou ten horizont, že opravdu to spěje k tomu Major League, tak přišel covid. V té době už hrál za Baltimore, byl v té druhé nejvyšší soutěži v tom AAA, ale prostě toho zabrzdilo. Poté přišla redukce těch týmů, těch farmářských týmů, kdy prostě 40 týmů farmního systému Major League zmizlo z mapy a začalo se redukovat. No a v té chvíli přišla nová třída, přišel nový ročník a do toho Baltimoru podepsali hráče na pozici, kterou Martin Červenka hrál podle Baltimoru s větším potenciálem a ono se ostatně ukazuje, že to tak je, to Adley Rutschman a předtím to byl ještě Shane Sisko, takže najednou prostě pro Martina nezbylo v té hierarchii Baltimoru nezůstalo místo, ale on podepsal mimo sezóně s New Yorkem Mets, kde teda tu svoji pozici budoval na základě především skvělé defenzivy. Bylo období, kdy se o něm říkalo, že patří mezi 20 nejlepších defenzivních catcherů na celém světě. Jo? Ale zase, když se vracíme zpátky k tomu komplexnímu sportu, jako jim baseball je, tak prostě ty musíš nejenom dobře bránit, ale musíš umět i útočit a všechno. A pravděpodobně se Martina Pálka úplně Baltimoru nelíbila, takže ho pustila právě do toho New Yorku Mets. A dospělo to až do září 2021, kdy se, protože ten klub Major League většinou sebou tahá dva catchery na soupisce, na ty nejvyšší, kdy se jeden z těch dvou catcherů nepříjemně zranil, vypadalo to na otřes mozku a samozřejmě
žádný tým nechce riskovat, že by na soupisce měl jednoho kečera připravený na zápas, protože ta situace, ta pozice je tak specifická, že se pak těžko hledá náhrada, kdyby se něco stalo té jedničce. Tak Martina zavolali do Washingtonu, ať přijede, kam teda přiletěl na víkend a seděl v šatně a čekal prostě, jak dopadne ten zdravotní protokol toho hráče, a ten prostě řekl, že nakonec ho doktoři uvolnili. Kdyby ne, tak měl Martin jistotu toho, že ten druhý den nastoupí, protože Mets hráli dvoj zápas v Washingtonu a většinou, pokud hraje ten tým dva zápasy za den, tak si ty catcherové tu roli rozdělej, no. Takže Martin byl v šatně a čekal prostě na to, jak to dopadne, a bohužel pro něj, bohu dík pro toho catchera, prostě toho uzdravili a Martin tak tu šanci nedostal. A jsou tedy jeho cesty už za mořem uzavřeny? On po sezóně se vrátil zpátky sem a už bylo mu 30 v té době a už si řekl, že mu to za to nestojí, že prostě, že prokousávat se zase znova, protože Mezzo mu rozvázali kontrakt, musel by si shánět novýho zaměstnavatele, nějaký nabídky dostal, ale už říkal, já už nechci strávit zase prostě rok na farmě a čekat, že mě tam někdo prostě protlačí, a ten věk už tam prostě začal hrát jako tak velkou roli, že se rozhodl Martin, že se vrátí zpátky. Když vlastně, vy jste to nakousl, vrátil se k vám, nebo teď již vlastně bývalému týmu do Eagles, docela dobrá posila. Tak ono to bylo dané hodně těma osobníma vztahama, protože já jsem s Berim, jak se Martinovi říká, já kdykoliv poslední 3 nebo 4 jeho sezóny, kdy byl v Americe a trávil mimo sezónu tady v Čechách, tak jsem s ním tu pálku trénoval. On chodil jsem na Eagles 3x, 4x týdně ráno prostě na trénink, a když se pak vrátil zpátky a jeho domovský klub Kotlářka tenkrát sestoupil z extraligy, takže nehrál extraligu, tak v podstatě jakoby odměnu za to, že jsme spolu spolupracovali ty předcházející zimy, prostě řekl, že mi tu jednu sezonu v Eagles prostě dá. Tak a to slovo dodržel, a my jsme byli strašně rádi, že ho tady máme, protože hráč takového formátu samozřejmě nejenom herně, ale i lidsky, protože s těma klukama mladýma, který tady Eagles teďka má, pracoval a docela to bavilo, tak strávil tady sezónu, po který se rozhodl zase přejít do pražského Tempa, protože tam zase má kamarády z Kotlářky, kteří tam hráli dřív. A byl to rozdíl, když takový hráč se vrátil zpátky do Česka? Obrovský, tak on od té doby, co Martin tady má, tak se budou 2 sezóny, jeden dresu Eagles, jeden dresu Tempa, kdykoliv je, za ty poslední 2 roky bylo slavnostní vyhlášení, tak pobral skoro všechny individuální ceny, které prostě český baseball nabízí, takže určitě to znát je. Když se ještě mě zajímá ta finanční stránka věci, vlastně on se vracel z Ameriky do Česka. Teď úplně nevím, jak tu otázku formulovat, ale dá se baseballem v Česku uživit na nejvyšší úrovni? Ne, já si myslím, že ne. Baseball v Česku není profesionální sport. Je to, a ostatně ten narrativ, ten prostě tady teďka probíhal celou sezonu, díky naší účasti na tom World Baseball Classic. V současné chvíli neexistuje žádný český hráč, který by se živil baseballem. Jsou tam nějaké finanční kompenzace, jsou tam nějaké odměny, ale každý ten hráč, který je v Česku, jako Čech, který tady hraje, tak má u toho zaměstnání. Je to někde v Evropě lepší? Já si nejsem úplně jistý, jestli všichni hráči, co hrají třeba v Itálii nebo v Holandsku, jsou profesionálové, ale asi ty peníze jsou o trošku lepší. Ale zase, je to tak i pro cizince tady v Čechách. Jako jo. Každý hráč má 3 až 4 cizince, nebo každý tým hrající extraligu má 3 až 4 cizince, kteří na základě svých výkonů berou nějaký peníze od toho klubu. Ať to je prostě úplně jenom všimný, že ten klub mu zaplatí ubytování, zaplatí mu něco na jídlo a pak nějaký kapesný až po plat, který není úplně nějak enormně vysoký, ale v podstatě těm klukům především z Ameriky doslova v uvozovkách prodlužuje mládí. Protože v Americe, jakmile nepodepíšete, jak neudržíte u toho baseballu na profesionální úrovni, tak pro vás v podstatě baseball skončil. Tam nějaký amatérské soutěže neexistují, kromě nějakých takových, tomu se říká Sunday League, kdy se prostě sejdou ty hráči, ale není to nějak hodně organizovaný, není to prostě, nemá takový systém jako v Evropě.
takže pro ty Američany, kteří chtějí ještě hrát baseball a zároveň je šance se podívat do světa a získat nějaké jináčí kulturní zkušenosti, tak je to ideální právě příležitost hrát v Evropě. Sice ne za hodně peněz, ale aspoň neutrácejí svoje peníze. Prostě hrajou baseball, dělají sport, který milujou a nestojí to nic. Vy jste, už můžu říct, byl trenérem reprezentace do 23 let, tak jaké to bylo pracovat s talenty českými? Já jsem se k té funkci propracoval působením u mladších kategorií. Začali jsme s Jirkou Kutkem v roce 2005 už, když jsme dostali na starost kareckou reprezentaci do 15 let. A pak to pokračovalo reprezentaci do 18 let, pak jsem měl nějakou přestávku a pak mě Pavel Chadim, současný trenér chlapský repre, oslovil v roce 2017, jestli bych mu nechtěl dělat asistenta u 23. Na mistrovství Evropy v Brně jsme tenkrát v tom slavném finále s Holandskem prohráli v 10. směně po 5 hodinách bojů. A Pavel řekl, že si dá pauzu a tak logická, asi logická volba tenkrát přišla na mě. Takže já jsem po něm ten tým zjedil a byla to v podstatě generace kluků, se kterými jsem procházel těma mladíckými kategoriemi, takže jsme se znali. A strašně mě to bavilo a baví mě to do dneška, protože já říkám, že jsem takový vysavač tý mladý, toho entuziasmu a tý energie. A že v momentě, až prostě přestanu trénovat, tak najednou zestanu asi o 50 let, protože prostě mě to pořád tak hrozně naplňuje s těma mladýma být a dává mi to životní smysl. Když jsme hovořili o Martinu Červenkovi, tak kdo by mohl být tím dalším, kde se podíváme? Bude to Marek Chlup? Tak samozřejmě bych strašně rád, kdyby to tak bylo, ale je to hrozně dlouhá cesta a závisí taky hodně na štěstí, stejně jako Martinovi, tak i Markovi nebo Vojtovi Menšíkovi, se kterým působil v letech 19 a 20 na univerzitě NC State, jedný z nejlepších univerzit s baseballovým programem v Americe, ublížil ten covid hrozně a ztratili v podstatě rok. A i díky tomu, že ty Evropani tam právě jdou o rok později než ty jejich vrstevníci, než ty maturanti, kteří odcházejí v Americe na školy v 18 letech, tak je Marek čím dál tím starší. On vystudoval úspěšně, ukončil to pětiletý studium loni, podepsal smlouvu právě s jedním z těch týmů z těch nezávislých lig, kde teda odehrál druhou půlku sezóny, kam se bude letos vracet a záleží všechno na něm. Jako prostě může se stát, že se mu povede perfektní měsíc a nějaký ten klub ho vytáhne, ale pak zase samozřejmě nebude zařazený úplně nahoru, ale půjde do nějaké ty farmy a teď to o štěstí. Je to prostě o tom, jak dobře se ti daří, protože co si mám povídat, jako pořád baseballista z Evropy je jako dříví v lese. Prostě jako neseš něco, co tam prostě je na každém kroku. Marek už odmala šel v těch vašich šlépejích, že to bude baseball? Tak mu v podstatě asi nic ještě nezbývalo, jo. Znáte to, jako prostě to, co dělá syn, tak to dělá otec, tak většinou dělá syn. Já jsem se snažil ho do toho netlačit v žádném případě, jako nikdy. Jako já jsem mu dával na výběr, dokonce hrál fotbal chvilku, což teda pro mě bylo hodně nemyslitelné. Bavilo florbal, prostě dělali jsme všechny ty sporty, které to malé město, kde jsme vyrůstali, jako nabízelo, ale tím, že prostě jsem v té době byl ještě aktivní hráč a bral jsem ho na všechny tréninky a byl na tom baseballovém hřišti 4-5 dnů v týdnu, tak on v podstatě ani žádnou jinou volbu neměl. A vy můžeme říct, že jste byl ze začátku jeho hlavní trenér? No já doufám, že... Že jste pořád. Že ještě pořád. No samozřejmě teďka těch posledních 5 let v Americe už jako nemám na něj takový vliv, ale co byl tady. Co byl v Čechách, tak vždycky jsme trénovali spolu a samozřejmě to mládí, to trávil pořád se mnou. A vy jste byl i manažerem toho týmu, kde Marek hrál? Pokaždý v Čechách, co je teďka, má za sebou 10 extraligových sezon, částečných samozřejmě, protože většinu času tráví v Americe, ale kdykoliv je v Čechách, tak ještě pod jedným trenérem nehrál. A jaké to pro vás je trénovat vlastního syna? Pro mě z začátku to bylo samozřejmě hodně daný na výchovu, kdy jsem se ho snažil prostě vychovat, aniž by to byla nějaká ješitnost nebo něco, tak prostě samozřejmě člověk si chce vychovat to vlastní dítě podle obrazu svýho
a těžko bych zkousával, kdyby asi hrál někde jinde, a teď už je to spíš o tom, že mě to dělá radost prostě s ním nějaký čas trávit na tom hřišti, protože toho času samozřejmě už je dospělej, už má svoje zájmy, má svoje přítelkyni a už se prostě v podstatě nikdy jinde než na baseballovém hřišti nepotkáváme, takže jako já si užívám každou chvilku, kterou s ním můžu trávit. No, já jsem to myslel tak vždycky, když se tato otázka položí buď otci nebo synovi, kteří spolu pracovali, tak se dost často stává, že právě říkají, že ten otec byl na toho syna vždycky přísnější než na ty ostatní. Ještě víc než trenér. Víc než trenér, nebo vy jste byl v tu chvíli i trenér. Ale vnímal jste to třeba ze své pozice, že jste někdy třeba moc tlačil na něj víc než na ostatní? No, po každý. Po každý. Jako to, jak to je v momentě, kdy se prostě, on to měl chudák ještě těžký v tom, že celý druhý stupeň se byl jeho třídní učitel. A dokonce v devíce se to měl na 6 předmětů, takže chudák to odnášel prostě od rána do večera. A jak v té škole, tak na tom hřišti musel podávat vždycky výkony tak dobrý, aby přesvědčil všechny okolo sebe, že to místo, ať už v té třídě nebo v tom týmu, prostě náleží po právu, aby nikdo nemohl říct, že to je prostě protekční dítě, který protlačuje tatínek svého synáčka někam. Takže vždycky prostě musel být lepší než ty ostatní a samozřejmě proto ty nároky na něj byly takhle velký. A stávalo se to někdy, že byl označený za někoho protekčního? Ke mně se to nikdy nedošlo, ale samozřejmě jako já si myslím, že takovýhle zákulisní asi pravděpodobně jako proběhly. Ale to se prostě, s tím se nedá nic dělat a jeho velká výhoda teda byla, že opravdu v té své věkové kategorii, ve které vždycky hrál, tak patřil k těm pro nejlepším, takže ty, který ten baseball sledovali, tak věděli, že v tom týmu prostě je po právu. Letošní rok byl pro český baseball jedna velká pohádka. Češi se dostali na World Baseball Classic a stáli vlastně proti nejlepším z nejlepších. Tak co to pro vás jako experta, což je baseballem 24/7, znamená? Pro mě už zázrak byl to předcházející září, kdy jsme hráli tu kvalifikaci v Regensburgu, protože se dostat prostě na ten turnaj, kde hraje 20 nejlepších týmů světa a ty největší hvězdy, o jejich platech se nám může jenom zdát, to bylo prostě něco neskutečného. A už i ten tým prostě do toho Japonska odjížděl s tím, že se mu podařilo něco, co se prostě nepodařilo mnoha generacím baseballistů před nima. O to větší překvapení pak bylo, jak vyrovnaný zápasy jsme v tom Japonsku hráli a jak jsme si dokázali prostě, že ono v baseballu se říká, že jakýkoliv den může jakýkoliv soupeř nad jakýmkoliv soupeřem vyhrát. A tam se ukázalo, že prostě nemůžeme porážet ty týmy každý den, ale může se prostě, když se všechno sejde perfektně, tak se to překvapení prostě může zrodit. A nám se, myslím, ty výkony, tam ty čtyři zápasy podařily natolik, že jsme ukázali, že mezi tu špičku prostě patříme, ať už tím, jaký hráče máme, nebo jaká minulost za těma hráčema stojí. No, začali jsme skvěle, Martin Mužík v deváté směně tříbodový homerun a... To bylo takhle, mě hodně lidí v českém baseballu nemá rádo, protože asi pravděpodobně, dokud nezvedneme na hlavu tu trofej pro vítěze World Baseball Classic, nebo dokud nebudeme mistři Evropy, tak prostě já nebudu s žádným výkonem nikdy spokojen. A v tom se mi třeba strašně líbí Martin Schneider, narazovač národního týmu, který má za sebou mnohaletý extraligové zkušenosti a teď už pomaličku tu kariéru končí. Teď hraje třeba druhou ligu v Olomouci, který je úplně stejný uražení. Je to prostě kluk, který ať odháže perfektní zápas, tak prostě odchází z toho kopce nebo odchází z toho zápasu nespokojen, že prostě ten tým nevyhrál a vždycky si prostě hledá motivaci na to, aby byl lepší. Hodně podobný je Martin Červenka. Jsou tam hráči typu, který právě jako nikdy nebudou spokojení. A čím víc takových hráčů prostě bude, tak tím větší šanci ten český baseball má na to, aby se v tom světě prosadil. Že nebude uspokojený něčím, že se někam jenom dostal, ale že i tam, kam se dostal a podle mnohých tam prostě neměl vůbec co dělat, tak i tam může podal nějaký super výkon. A zase
třeba mě teďka nebude mít hodně lidí rádo za to, já oceňuji obrovský, ten obrovský úspěch, který v tom Japonsku byl, ale třeba ten zápas s Čínou, prostě to byl zápas, který jsme papírově měli jako vyhrát. A málo jsme o něj přišli, až teda Mužík Magic v té devátý směně ten tříbodový homerun odpálil a otočil to a díky tomu v podstatě zaručil nejenom svým spoluhráčům, ale i té budoucí kategorii nebo té budoucí generaci, že za 3 roky se můžou na klasik podívat znova. V dalším zápase jsme se postavili světovým jedničkám, japonským samurajům a diváci, dokonce jsme ji vedli ze začátku a dlouho jsme relativně drželi pálkaře na úzdě. Ale diváci od komentátorů mohli slyšet v přenosu, že to bude pro naše pálkaře nesmírně těžké, protože budou čelit nadhazovačům, kteří háží 90 mil a víc, tedy kolem 150 km v hodině. Tak je to obrovský rozdíl, nebo nedá se to natrénovat? No. Protože lajkovi to jako vyzní, že prostě ať už se háže 120 nebo 150, že tam zas takový rozdíl není, ale jako bylo... Tak kdybych to měl nějak lajkům přiblížit, tak jako zkuste si vzít tenisovou raketu a zahrát si proti sobě a pak si zkuste na druhou stranu postavit třeba Rogera Federera a zjistíte, že prostě ten rozdíl tam je obrovský. Natrénovat se dá všechno, ale chce to čas a chce to mít tréninkové podmínky a nejlepším tréninkem pro baseballistu je samotný zápas. A pokud se rychlosti v extralize tady pohybují okolo 85-86 mil za hodinu, ty nadhozy, některý topují třeba 90-91 a najednou ty prostě přijdeš na človíčka, který proti tobě háže 102, tak je to obrovský rozdíl, který prostě se dá jenom neustálým opakováním toho procesu dostat natolik, abys pak byl schopnej soutěžit. Takže v momentě, kdy tady vyrostou narazovači, kteří budou házet 95, tak my těch 95 dokážeme potom konstantně trfovat. Pokud to nebude tak, tak to prostě nebude jednoduchý. A nejsou třeba na to nějaké stroje? Že by se nastavila přímo... Stroje na to jsou, samozřejmě kluci na to trénovali celou zimu před tím klasikem, ale u toho baseballu je to specifický v tom, že ty ten balon nesleduješ v momentě, kdy je vzduchu, ale sleduješ ještě předtím, než ten balon bude opustit tu ruku toho narazovače. Ty se na něj časuješ. Protože samotná rychlost, pokud na tebe bude někdo házet celý zápas jenom 102 mil hodině, tak se na něj přizpůsobíš. To kouzelné slovíčko, který se v Americe používá, je to adjustment, jako úprava, ta prostě funguje úplně skvěle. Pokud prostě na mě bude stát pořád člověk, který háže 102, tak já dokážu všechno udělat na to, aby těch 102 trefil. Ale největší zbraní toho narazovače je právě rozčasování toho pálkaře. Že po 102 milích hodinách najednou přijde prostě 90 mil hodně change-up, který vypadá úplně stejně, ale najednou těsně před domácím metou spadne a ty šviháš v místě, kde ten balon prostě si myslí, že je a on tam není. Jako. Takže to je největší prostě průšvih. Takže to bych viděl v tom ten rozdíl, že mašina tohle neumožní. Mašina tě dokáže jako načasovat na rychlost, ale pořád to není úplně to dokonalé časování, protože ty ten balon z té mašiny vidíš až v momentě, kdy tu mašinu opouští, když to tam se časuje žálveň s pohybem toho nadhazovače. Mohl byste tedy říct, že kdyby nadhazovači házeli i přes těch 100 a házeli pořád stejný nadhoz, tak jako procentuálně ti palkaři jsou skoro po každé úspěšní? Určitě. 100%. I tak jsme třeba stavili některé zimní tréninky, že my ty mašiny samozřejmě máme a já jsem ty hráče nutil po každých třeba 3 nebo 4 švihách odpalech se posunul o 2 kroky, o 3 kroky blíž a stál třeba místo 15 metrů stál třeba na 10, což je ekvivalent zhruba nějakých, já nevím, 98 mil a pokud on se načasuje správně, tak ten balon prostě trefí. No, ale v momentě, kdy to časování prostě nemáš, kdy tam prostě přiletí nadhoz, na který ty nejsi připravený, tak jsi v podstatě ztracený. Já bych se ještě vrátil k MLB. Není vlastně žádný jiný sport na světě nebo soutěž, kde by se odehrálo tolik zápasů. Vlastně jenom základní část čítá 162 od března do října tady. Proč jich je vlastně tolik? A není vlastně trochu... Jsme se o tom bavili na začátku, ale není vlastně trošku, dá se říct, jako škoda, možná nuda, že vlastně
do toho finiše se dáš někdy v letě? No, to je právě to, o čem jsme byli, to opakování. To opakování na tom tréninku prostě nikdy nezískáš. Protože ty nadhazovači, kteří v těch zápasech hážou, tak oni v podstatě naplno hážou akorát v tom zápase. Díky tomu obrovskému fyzickému vyčerpání té ruky není možný, aby ten chlap, který sleze z kopce po 100 nadhozech v zápase, aby ti druhý den na tréninku hodil se 100 nadhozů. Takže ten nejlepší trénink je pro ně prostě zápas a čím víc zápasů oni hrajou, tím líp se zlepšují a tím víc dosahují těch svých špičkových výkonů. Další věcí, která je, v baseballu se do dneška říká national pastime, je to prostě jako něco opravdu jako národní zábava pro všechny. Bohužel už to není tak, jako to bylo dřív, jak to bylo myšlený, že prostě lidi po práci šli odpoledne se koukat na baseball díky osvětlení a díky těm penězům z reklam a penězům z televizí se naprostá většina zápasů přesouvá na večer, na noční zápasy, ale bylo úplně běžný, že prostě dřív se chodilo, se jako byla rodinná tradice, že prostě vezmeš dítě a jdeš ať jakýkoliv den, tak prostě víš, že se někde okolo tebe bude hrát baseball. Takže tohle všechno prostě hrálo roli, proč prostě těch zápasů hraje hodně, ale podle mě jako největší je opravdu, že pro každého baseballistu je lepší zápas než trénink. Já jsem se na to možná mohl zeptat už na začátku, ale proč vlastně letos se zavedl nebo zkrátil se časový limit na nadhoz? Proč vlastně to liga řeší až po nějakých 147 letech? No, je to právě dané tou novou generací, tou netrpělivou, že prostě opravdu najednou každý sport, který se dostává do nějaký stagnace, kdy zjišťuje, že ta jeho divácká obec ubývá, tak hledá něco, čím by ten sport zase zatraktivnil. A na prostý většině případů, pokud se zeptáte nespokojeného baseballového diváka, proč nechce na baseball chodit, tak tady v Evropě řekne, protože mu nerozumí, to je jako jasný, což v Americe není, ale v Americe prostě řeknou, trvá to strašně dlouho. A tak teda baseball začal hledat cestu, prostě jak to zkrátit, aniž by nějak citelně zasáhl do těch pravidel a do vývoje toho zápasu. A když prostě hledali, kde se dá všude časově ušetřit, tak se zkrátili ty pauzy mezi těma směnama, které jsou kratší, což se samozřejmě zase nelíbilo televizím, protože ty tam chtějí nadspat co nejvíc reklam, když platí takovýhle peníze za to. A pak se hledala cesta teda, jak zkrátit samotný souboj toho nadhazovače s tím pálkařem, protože věřím tomu, že existovali super pomalí nadhazovači, ne jako rychlosti jako nadhozu, ale tím, jak to trvalo strašně dlouho, než na ten kopec vylezli, než se připravili, než začali házet. A to i několikrát, a děje se to dnes v Čechách, kdy prostě když se koukám na nějaký zápas, tak už se začínám stopovat, říkám si, to není možný, to trvá půl hodiny, než tam narodíš. Takže tam byla ta velká nespokojenost a teď právě přešli na to, že našli tu cestu, jak to zkrátit a tím časovým limitem právě celý ten souboj zkrátili natolik, že třeba pro mě teď, jako, protože jedním z těch mých profesí je komentovat Major League pro televizi a já když se vždycky dostanu k nějakému tématu, který nakousneme, tak jako já o něm dokážu mluvit strašně dlouho, jak jste asi už zjistili. A teďka právě letos, kdy ty pravidla jako začaly, tak jsem najednou zjistil, že než se nadechnu, tak už je skoro směna pryč, protože ten souboj toho pálkaře je mnohem rychlejší. Vlastně ono se teda zkrátilo i ty časy, ale tu hru jako takovou to z vašeho pohledu neovlivnilo. Ne. Tam některé pravidla ovlivní ho, ale ne natolik, aby se úplně změnil ráz toho baseballu. Ten ráz toho baseballu stále stejný, jsou tam takové drobné změny, kdy, protože strašně v posledních letech promluvila analytika do baseballu a ty týmy Major League prostě zaměstnávají obrovský štáb lidí, kteří analyzují jakýkoliv pohyb, měří prostě, jaká je procentuální úspěšnost toho chlapa, když odpálí tam, a podle toho ta obrana se prostě staví a už docházelo k takzvaným shiftům, že se ty hráči přesouvali ještě před nadhozem někam do místa, kde ten odpal, samozřejmě nikdo vám nezaručí, tam pokaždé odpálí, ale na základě té procentuální úspěšnosti tam postavili chlapa a najednou ta Major League zjistila, že opravdu ten počet těch hitů je o mnoho menší, protože ta obrana je mnohem sofistikovanější. Takže tohle zakázali teďka, teď se prostě před tím nadhozem musí stát zhruba na místě, kde by si měl stát. A teprve potom můžeš někam přeběhnout, a což umožňuje těm hráčům teda pálit mnohem víc odpalů. Takže je to taky atraktivnější. Je v baseballu tedy na prvním místě nadhazovač?
Rozhodně, jako rozhodně. To vám řekne každý trenér, i když třeba o mě je známo, že já jsem hodně ofenzivní, že prostě týmy, který se snažím trénovat, tak mají rádi hodně útok, ale každý trenér včetně mě teda řekne, že dobrá obrana poráží jakoukoliv pálku. A kdybyste měl lajkovi vysvětlit, jak se dělí nadhazovači na startera, closera, relievera? Starci jsou vždycky ti nejlepší nadhazovači v celém týmu. Starci jsou takoví, kteří ten svůj standard, který hážou během zápasu, dokážou házet nejdelší časový úsek. Bývaly doby, kdy ten starter odházel celý zápas úplně běžně. Postupně se to zkracuje, protože jak jsou ty fyzické nároky na ně kladný větší, ať hážou rychleji, tak dochází mnohem dřív k únavě, dochází mnohem dřív ke zranění a každý ten tým si prostě ty svoje největší investice, kteří ty nadhazovači prostě většinou jsou, tak si je hlídají a v žádném případě nechtějí, aby byli přetížený. Takže se ta doba zkracuje, ale pořád platí, že ty nejlepší nadhazovači v baseballu jsou ti, kteří startují zápas, protože tam většinou vydrží 4, 5, 6 směn. A poté přicházejí teprve ty relievři, kteří jsou taky kvalitní, ale nevydrželi by ten nápor těch pálkařů tak dlouho, jako právě ty startéři. A pak ještě closer? Pak je closer, který podle mého názoru je hodně přeceňovaná kategorie, ale jsou to zase nadhazovači, kteří, většinou se closer vybírá tak, že z těch relieverů, z těch náhradníků, kteří tam chodí na tu jednu, dvě směny nebo na minimálně tři pálkaře, tak je to ten, který má jakoby největší psychickou odolnost. Protože ten closer většinou přichází do zápasu, který je hodně těsný a musí udržet to svoje vedení. A ta kombinace ty mentální odolnosti potom způsobí to, že on je mnohem přesnější v té strike zóně, než by byl člověk, který háže třeba sedmou směnu. Takže se dá postupovat mezi těmi pozicemi? Určitě. Může se z closera stát starter? Určitě, nebo opačně ze startera i closer, což jako se stává teda mnohem častěji, protože zase, když mluvíme o tom, jak dlouho musí ten starter vydržet, nebo jak by měl vydržet, tak potom ke konci jeho kariéry, když už prostě na to fyzicky tak nemá, aby odházel standardně těch pět směn, ale je dobrý natolik, aby odházel jednu směnu, tak se z něj stane ten closer. Jako byl například Dennis Eckersley, který startoval, pak se z něj stal jeden z nejlepších closerů historie, nebo John Smoltz, který je v síni slávy, který taky startoval za Atlantu strašně dlouho a pak končil jako closer. A když jste mluvil o těch starterech, že tam jsou nejdýl, tak jsou nějaké pravidla, že za jak dlouho pak ten starter znovu může házet? Pravidla daný nejsou, kromě turnajů typu World Baseball Classic, kde tam jsou přímo daný počty nadhazů, kolik může ten nadhazovač odházet v zápase, tak v normální sezóně, nebo ať už v Americe, nebo tady, to prostě tak není. Je to daný čistě prostě zkušenostma a fyzickýma možnostma toho hráče, protože nadhoz samotný je fyzicky strašně vyčerpávající, když tak nejpadá, člověk si může říct, tam prostě stojí akorát na kopci a pořádně tam háže 18 metrů a to je všechno, ale jsou situace opravdu, a dokonce myslím, že Martin Schneider o tom mluvil v nějakém rozhovoru, že prostě byli dny, kdy den po tom svým startu prostě nebyl schopný jít do hospody a napít se pravou rukou, protože prostě ho ta ruka tak bolela. Takže většinou to trvá minimálně 4 dny, než se ta ruka zrekonvalescentuje natolik, aby byl ten člověk zase schopný házet. No a o vás je známo, že jste milovník historie, tak kteří jsou jedni z nejlepších? To jsou, teď probíhají strašně na sociálních sítích, probíhají vždycky hrozně debaty o tom, kdo je lepší a kdo je nejlepší. Když odbočím z baseballu, tak jako kdykoliv si otevřu Facebook, tak na mě vyskočí prostě, jestli LeBron nebo Michael Jordan. Ono se to těžko srovnává, protože každý ten hráč prostě byl v jiný éře. Ale za mě, kdybych já prostě měl jako vybrat úplně jako nějaký špičkový, tak za mě největší držák, který jsem strašně vždycky by byl Nolan Ryan, který ještě ve svých 44 letech házel špičkově a házel přes 98 milí hodině, vydržel strašně dlouho a on právě třeba na začátku své kariéry ten prostě odházel kompletní zápas skoro po každý. Myslíte si, vlastně minulý týden byl o těch nadhazovačích mohl vyprávět, podepsal se největší kontrakt v historii sportu. Myslíte, že Shohei Ohtani promluví do těch historických statistik?
Shohei Ohtani promluví do historie sportu díky tomu, že je, že je kvalitním jak narazovačem a i pálkařem, což je prostě v Americe naprosto nemyslitelný. Ale úplně do historických rekordů asi nepromluví, protože šel do Major League relativně už jako v dospělým věku. Takže zase Japonci ty svoje hráče nechtějí pouštět, dokud nevrhnou nějaký počet roků prostě v japonské nejvyšší lize. Takže on začal později, ale každopádně je to fenomén, který já jsem typoval, že pokud by se nezranil, protože on je teď po operaci ruky a příští rok vůbec nebude házet, bude jenom pálit, kdyby tomu zranění nedošlo, tak si myslím, že by se jeho kontrakt blížil někde miliardě dolarů. Je to prostě něco neskutečného, co on předvádí. Zase s kolegama jsme se zhodli na tom, že to měl trošku jednodušší v tom, že tak byl odmala vychovávaný v tom Japonsku a že ho nechali, že kdyby třeba v Americe ty kluci dostali stejnou šanci jako on se rozvíjet v obou dvou věcech takhle stejně, tak by možná byl někdo stejně dobrý jako Shohei, ale protože ta specializace toho nadhozu už je na tak velký míře, že už někde od 15 let prostě jakmile se rozhodneš být narazovač, tak už na žádný jiný trénink není čas, tak k tomu prostě nikdy nedošlo. Ještě jenom pro posluchače doplním, on z Los Angeles Dodgers teď podepsal 10letý kontrakt na 700 milionů dolarů. Vy jste říkal, že by to mohlo sát, kdyby se nezranil, až k miliardě. Mm. Není to hrozně moc. Je to strašlivý číslo. je to děsivý a teprve, když člověk pronikne trošku do toho zákulisí toho biznisu, kterým baseball je, tak pochopí, že to není ani o to, že by si to zasloužil, ale je to důsledek nějakého tvrdého vyjednávání mezi tou hráčskou asociací a těma klubama. Protože v momentě, kdy to není, že by Dodgers si prostě půjčili na stole dopředu, na hypotéku, si řekli, teď utratíme takovou dardu za tohohle chlapa, ale prostě ty Dodgers ty peníze mají, protože je prostě vydělají. A jednou za, já nevím, 10-15 let vždycky dochází k těžkému, tvrdému vyjednávání mezi hráčskou asociací a tím majiteli o tom, jak se ty práva, jak se ty peníze prostě mezi majitele a hráče. A právě tam je nějaká povinnost toho majitele prostě nějaký procento těch peněz prostě na ty platy stejně vydat. No. Mm-hmm. Takže pro mě to je nemyslitelný, je to obrovský, ale pokud ten majitel ty peníze má, tak prostě tak je dobře, že zase zpátky něco těm hráčům vrací. Ono ještě musíme upřesnit taky, já si pamatuju na rozhovor s Jirkou Zitkem v 90. letech, když podepsal jako první Čech profesionální smlouvu z NBA, tak se ho nějaký redaktor ptal, jaký to je pocit prostě podepsat takovou částku, protože on tenkrát bral, myslím, milion dolarů za sezonu. A on říkal, no hrozný, protože půlku mi se berou daně. No. A ty si prostě představte, že těch 700 milionů, teda 350 milionů, on vůbec jako nikdy neuvidí. Ty jsou zdaněný hnedka, plus další 10% se bere agent. Takže ono, ne že by byl chudák malej, jako, ale čím větší kontrakt, to množství toho kontraktu, tak tím o to víc prostě peněz přijde pak. No. A v baseballu neexistuje něco jako platový strop? Existuje platový strop, a to se můžeme vrátit zase k Shoheovi. Ten platový strop není úplně striktní, jako je v NFL a jako je v NHL, kde prostě přes něj nemůžete ani dolarem prostě přejít, že opravdu ty kluby teda nejenom počítají, kolik peněz mají, ale kolik peněz můžou vůbec jako na ten klub vydat, a proto to aspoň trošku nějakou tu platovou spirálu neroztáčí tak, jako vystáčí baseballu. V baseballu existuje platový strop, ale přes něj můžete přejít, ale pak platíte takzvanou daň z luxusu do společné kasy všech ostatních 30 týmů. A zase ty týmy, které potom mají nejmenší rozpočty z té společné kasy, dostávají nějakou kompenzaci. Tam, myslím, že to teďka v téhle chvíli je 30% toho, co překročíte, tak musíte prostě ještě zaplatit jakoby navíc. Takže kluby, které mají obrovské peníze a mají ten potenciál toho trhu televizního a diváckého natolik velký, že prostě můžou utrácet velký prachy, tak se toho nebojí a prostě překračují s tím, že 30% odvedou. Ale zase třeba teďka Dodgers to udělali právě, a teď se vracíme k tomu Shoheovi, velice chytře, že on teda podepsal na 700 milionů na 10 let, ale celou tu dílku toho kontraktu těch 10 let bude dostávat oficiálně jenom 2 miliony dolarů. A teprve až skončí s kariérou, až ta smlouva vyprší, tak bude dostávat 68 milionů ročně. Takže jim se těm Dodgers těch nepočítá celých 70 milionů, ale podle nějakých pravidel
se jim počítá do toho platového stropu jenom 40 a oni zase ještě mají právě možnost teda utratit za, zase nějak, za nějaký velký nákup a koupit ještě nějakého dalšího kvalitního hráče. Což se samozřejmě hrozně moc týmům Major League nelíbí, ale my těm chudším, protože to dělá bohatším a ty chudý tým prostě nemůžou tohle, pokud ty peníze nemají, tak nemůžou konkurovat. Já bych ještě u toho Shohei zůstal, mě zajímá váš názor jako experta. 10 let, to je hrozně dlouhá doba. Dá se říct, nechci říkat celá kariéra, ale vlastně skoro jo. On podepsal jeden kontrakt vlastně a to by mohlo být jakoby vlastně jediný kontrakt, co on v MLB vlastně podepíše za celou svou kariéru. Není to hrozně dlouho? On, tyhle ty týmy, kteří takhle kupují ty hráče na dlouhodobý kontrakty, si nekupují celých 10 let. Kupují si 3, 4, 5 let, ale kdyby mu třeba Dodgers nabídli právě jenom 5letou smlouvu, za těch 70 milionů nebo třeba za 80, tak on by si vybral jiný tým, kde by dostal jakoby peníze na další kontrakt. Takže to je prostě, oni si kupují tu jeho výkonnost na příštích 5 let s tím, že prostě těch posledních 5 let už to nebude tak dobrý, jako to bylo dřív. A oni by ho mohli, funguje to stejně, že by ho mohli vytradovat někam? Vytradovat to můžete, ale... Ale i s tou smlouvou. Ale traduje se s tou smlouvou a to prostě... A to nikdo nezaplatí. To se v podstatě stává ten hráč úplně netradovatelný v té chvíli. Pokud to nejsou Yankees, nebo to není, já nevím, Toronto, ty nejbohatší kluby si to můžou dovolit, ale představa, že by proběhl trade mezi Los Angeles Dodgers a Kansas City Royals je naprosto, nebo Oaklandem Athletics, který mimochodem v současné chvíli ten roční plat, když ho tam budeme brát těch 70 milionů, je víc, než má rozpočet pro všechny hráče 8 nejhůř placených klubů v Major League. Třeba Oakland, dohromady Oakland, teďka rozpočet Oaklandu na příští rok je 36 milionů dolarů. Takže to nevidíte jako reálný, že by byl ještě někam vytradovaný? Nevidím. Ani do Yankees? Tak do těch Yankees možná, ale já si myslím, že on teďka minimálně 3-4 roky v těch dojde, že prostě bude chtít vydržet, to je jako jasný, a pak už se právě dostane do té situace, kdy už bude netradovatelný, protože to prostě za toho hráče, který rok od roku ztrácí tu svoji hodnotu, už nikdo nebude chtít dát. Když jsme mluvili, že základní část čítá 162 zápasů, tak poté následuje postseason a vrcholí to světovou sérií. Jak byste charakterizoval světovou sérii? Kluku počkáme. Jo. Je to maraton a mně se to strašně líbí, ten čím větší počet zápasů, tím víc objektivnější potom ten výsledek toho daného týmu je. Nejhorší byla sezóna ta covidová, kdy se začalo hrát až v červnu, kdy prostě každý tým odehrál asi 40 zápasů. Proto oni rozšířili to playoff, protože za tu krátkou dobu těch 40 zápasů se může stát, že nějaký tým chytne šňůru skvělých zápasů, kdy třeba hraje 10krát za sebou, a pak je schopný ale 50 zápasů prohrát. A v těch 40 zápasech, když vyhraješ 10 vítězství, tak je to 25% zápasů a už se to někam vynese. Takže mně se strašně ten formát těch hodně zápasů líbí. A to nemluvím jenom o baseballu, mluvím i NBA má 82, NHL má 82. Takže tam se opravdu projeví ta dlouhodobá výkonnost a eliminuje to ty týmy, kteří dokážou být opravdu jako dobrých jenom chvilku. Naopak zase, pokud se ti prostě nepodaří, pokud prohráš 5-6 zápasů v řadě, tak se neřekne, tak už se nevyhazuje trenér a nevěří se manažeři na stromy, ale prostě všichni vědí, že mají šanci prostě to ještě zvrátit a dostat se zpátky do playoff. A když jsme začínali otázkou, co pro Ameriku znamená baseball, tak jak Američané vnímají světovou sérii, kdybyste to třeba srovnal se Super Bowlem? Je to podobné šílenství? Super Bowl je naprosto výjimečný a je to jediný sport tý, americký fotbal je jediný sport tý silný čtyřky, hokej, baseball, basket a fotbal, v tom, že je to jenom jedno finále, je to finále všech finálů. Všechny ostatní sporty se prostě v finále hrajou na 4 vítězní zápasy, tady to je prostě jeden jediný zápas, měl jsem to štěstí, že jsem v Americe byl v roce 93 během toho Super Bowlu a to vám fakt můžu potvrdit, že kdybych během zápasu vyrazil s kladivem a rozbíjel jednu výlohu za druhou v krámě, tak to bude trvat do konce zápasu, než se prostě někdo na ulici objeví. Takže to je fenomén fakt, který asi pravděpodobně se nedá nějakým způsobem nahradit. Zase,
může se stát, že prostě ten jeden den ten quarterback se špatně vyspí a nebude mít tak načasovanou formu, jako by měl mít a rázem z favorita se prostě stane loser, který tu Super Bowl nevyhraje. Tyhle ty série na větší počet vítězství opravdu zase ukazují, jak moc je důležitý, aby si byl kvalitní po delší dobu. Takže mně se tohle jako mnohem víc líbí. Ale jako světová série je medializovaná hodně, je taky kolem toho. Je, určitě. Je to prostě, zaprvé je tam tradice velká, hodně se ta se táhne ten narrativ, Američani to mají rádi, ten romantismus v tom, že dlouho nikdo nevyhrál, nebo že prostě nikdy tam vůbec jako nebyl, jako letos Texas, který vyhrál světovou sérii, ji vyhrál poprvé za celou svoji historii. Na druhou stranu se čím dál tím víc projevuje ta hodnota těch týmů a ten jejich mediální dosah. Takže co jsem slyšel, tak letošní světová série byla jednou z nejméně sledovaných za poslední desetiletí, protože v ní byly týmy takzvaný small market, tak ty týmy z těch malých trhů, který nemají takový dosah, jako třeba my. Kdyby bylo v finále Dodgers Yankees, tak je sledovanost obrovská, protože ta audience jejich, ten počet diváků, který v té oblasti žijou a který jsou s tím nějakým způsobem spjatý, je mnohem větší než Arizona nebo Texas. Když otevřeme ještě trošku historické okénko, tak které jsou podle vás ty světové série, co by stály za zmínění? Jednou z nejlepších, a asi pro mě jednou z nejlepších, je první světová série, kterou jsem měl možnost sledovat takový živě přes satelit, a to bylo v roce 1991 Minnesota s Atlantou, kdy Minnesota vyhrála 4-3 na zápasy. Tam byl ten narrativ daný tím, že oba dva týmy byly nejhorší ten rok předtím, probíhaly se do světové série, trvalo to všech 7 zápasů a v tom 7. zápase ten vítězný nadazovač Minnesota, ten házel všech 10 směn, takže to bylo něco neskutečného. 4x se šlo do prodloužení, jako do extra inningu, takže to bylo dobrý. V roce 2001 to by zase bylo hodně na sentiment, protože zase Arizona vyhrála až poslední nástupu na pálku v 7. zápase proti Yankees v sezóně, která byla přerušená kvůli teroristickým útokům na dvojčata, kdy se po první životě hrála světová série až v listopadu. V roce 2011, ono to je krásně, to všechno končí jedničkama, tam zas St. Louis otáčelo v 6. zápase, kdy bylo 2x jeden strike vyřazení v 6. zápase, vyhrálo ho nakonec a pak vyhrálo 7. těch světových sérií, které takovýhle jako nabízejí takovýhle zážitky, je mraky. K těm z těch sérií bych zůstal u toho historického okénka, protože je u vás známo, že vlastně jste taková chodící encyklopedie. My jsme to trošku nakousli, nejlepší baseballisté světa. A my jsme mluvili o nadhazovačích, mi by znamenalo celkově. Z vašeho pohledu? Zase, je to prostě, je to generační. Jako, já mnohem víc než třeba výkony v jedné sezóně oceňuju tu dlouhověkost. Mm-hmm. To, že ten člověk je schopný podávat ty výkony pravidelně rok po roku strašně dlouhou dobu. A pak je taky člověk, který má impact, má jakoby, jako dosah víc než jenom svou výkonností, ale co pro ten baseball jako udělá, takže že prostě to přinutí ty lidi dívat. A v tom samozřejmě to největší jméno hraje nejvíc roli, to je Babe Ruth, který když byl vytradovaný z Bostonu do New Yorku Yankees v roce 1918, tak prostě za Yankees začal hrát, neskutečně začal pálit homerany a přitáhl obrovskou masu diváků a spopularizoval ten baseball natolik, že se stal tím, že navíc v roce 1919 došlo k tomu, že byla zafixovaná světová série, kdy Cincinnati podvádělo, nebo Chicago White Sox podvádělo v sérii Cincinnati, takže část diváků jakoby ztratila důvěru v ty hráče a do toho přijde právě Babe Ruth, který začne pálit takhle homrany a plno těch diváků vrátil zpátky na stadion a do sedadel. Bylo období, když poprvé dal 60 homranů za sezónu, tak bylo asi 6 nebo 7 týmů, který dohromady těch 60 homranů za celou sezónu dalo, jako dal on samotný, takže to byl velký fenomén.
Pak přišlo období teda Williamse, Joe DiMaggio, který Joe DiMaggio ten 56 zápasů řadě za sebou, což je do dneška rekord, který prostě se pravděpodobně asi jako nedá překonat. Pak přišel Jackie Robinson, první černý hráč, který v roce 1947 začal hrát Major League. Do toho přišel Hank Aaron, který překonal právě Babe Ruta potom poštu na dozu, a takhle postupně bychom mohli jmenovat lidi, kteří prostě tou svou dlouhověkostí opravdu postrčili ty čísla tam, kam až prostě to v podstatě nejde. Mně ještě k tomu Babe Rutovi napadá, my jsme se už o tom bavili, vy jste říkal, že baseball je sport, kde musíte být atlet ve všech ohledech. Když se podívám na Babe Ruta, tak on přece jenom, krom toho, že to byl výborný baseballista, taky i známý tím, že to byl, že si užíval života, řekněme. Milovník žen, spoluhráči o něm říkali, že když jeli někam na výjezd, tak spíš spávali s jeho kufrem než s ním. Takže on byl přece pravý opak toho, jak by měl správný baseballista vypadat. A přesto... A i neměl atletickou postavu. A vůbec neměl atletickou postavu. Dneska by to samozřejmě nešlo. Dneska jako... Za prvý, veřejný mínění by ho si zažralo, tenkrát ale to byl prostě takový správný lojzík, který ho všichni měli rádi, oni mu říkali Bambino, doslova, že jo, protože jako je to fakt byl takový dítě, měl strašně rád děti a děti měli rádi jeho. Tenkrát v té době to šlo a ten jeho level talentu byl tak velký, že prostě dokázal přečíst všechno, co proti němu postavili. Na druhou stranu, nenechte se zmást, a i dnešní době prostě, a to se taky potkám strašně, jako říká prostě někdo, kdo se na to podívá jednou, tam půlka z nich je tlustých, ty prostě jsou úplně jako, jak si můžu říkat sportovci. Na druhou stranu, já vždycky říkám, tak se s tím tlouštíkem postav na startovní čáru a zaběhni s ním 30 jardů, což je zdálenost na jedničku, a zjistí, že prostě prohraje. Ono to strašně klame, stejně jako klame postava rugbystů, který prostě běhají stovku běžně za 10-30, a taky byste to do nich neřekli. Se napiju trošku. Nebo vlastně v americkém fotbale, když už jsme ho taky zmínili, taky americká záležitost, když se podíváte na obranu, no. Tak taky like by mohl říct, že to prostě nejsou sportovci, ale ono dostat jako řachu od takového chlapa, si myslím... Určitě. Samozřejmě asi pravděpodobně linebacker, který váží 180 kg, nezaběhne stovku za 10 vteřin, ale ten tam není od toho, aby tu stovku běžel, ten je naopak od toho, aby toho chlapíka, který se chce rozeběhnout, tak aby ho zastavil velice rychle. Takže každý, a zase, a v tom je tam ten baseball taky krásný v tom, že prostě každý somatotyp si najde svoji pozici na tom hřišti. I když dneska je ten atleticismus, je na něj dáván stále větší důraz, ale a takže už dneska takový ty typický tlouštíky typu Babe Ruth jako na hřišti neuvidíte. Ale pořád jiný fyzický nároky má třeba spojka oproti catcherovi. Takže myslíte, že dneska už by Babe Ruth nebyl tak dobrý, jak byl? Nebyl, no. Ale zase na druhou stranu, samozřejmě on byl vychovávaný v prostředí, které mu to dovolilo, a jemu to stačilo na ty špičkové výkony. Nevěřím tomu, že člověk, který dokáže odpálit 61 homerů za sezonu, kdyby najednou přišel na týpka, který neháže 84, ale 94, takže by si řekl, no tak já budu pálit pořád stejně, ale udělal by zase ten adjustment, tu změnu natolik, aby byl schopný ty svoje špičkové výkony podávat dál. Říká se, že v baseballu se všechno počítá. Tak jak jsou důležité statistiky? Úplně všechno se tam počítá. Úplně od špatně zavázané kaničky až blbě nasazenou čepici. Ať je to hráč, který bere 70 minut do sezonu, ať je to hráč, který hraje první baseballovou ligu za Olomouc nebo za Jablonec nebo tady oblast za Fulleros, tak je vždycky ješita. Jako. Ono se nenadarmo říká, že baseball je hra kluků v chlapských tělech. A každý má samozřejmě, v tom jsou ty chlapi prostě asi všichni stejní, že se prostě poměřují neustále. A že prostě chtějí být něčím nejlepší. A i když vám ten hráč prostě řekne, hele, já se na ty statistiky nekoukám, ani nevím, tak kecá, prostě kouká se vždycky a prostě se snaží být něčím nejlepším. A zase, pokud čím větší ten statistický vzorek je a čím je delší, tím větší hodnotu potom ten rekord nebo ty tvoje čísla mají. Protože pokud se poměřuju s číslama, které jsou 2 roky starý, tak ti to neřekne nic, ale pokud prostě Martin Červenka odpálit 20 homerů a v historii se to povedlo
jenom jednou v roce 2001, tak to prostě má mnohem větší hodnotu, jako vypovídající, že jo. Takže ty hráči samozřejmě na ty statistiky koukají. A to je si myslím velká zatím bolest českého baseballu, že to je věc, na který jako prostě ještě neumím pracovat, že prostě tohle neumíme prodat. Hodně byla taková revoluce, když Billy Bean v Oaklandu Athletics, slavný film s Bradem Pittem, tak je to dneska úplně běžná věc, to, co vlastně, s čím přišel Oakland? Jak už jsem zmiňoval, tak hodně těch týmů má, všechny týmy mají obrovský analytický týmy, který dneska se analyzují úplně všechno a bylo období třeba, já si myslím, 3, 4, 5 let zpátky, kdy ta analytika vyhrávala nad veškerýma jinýma schopnostma celého vedení a hrála velkou roli, kdy byly týmy, které tvrdili, já toho hráče ani nepotřebuji vidět, mně stačí, když mi ukážete jeho čísla a já vám řeknu, jak bude dobrý a jak dlouho takhle bude pálit. Už se to zase vrací zpátky trošku víc k normálu, kdy ty skauti a ty manažeři mají mnohem, jako začínají mít mnohem větší slovo, než měli třeba před těma 5-6 rokama. Já samozřejmě jsem ten film viděl mockrát, protože není žádný film, který bych asi neviděl 1000krát baseballový, ale jako všechno ostatní z Hollywoodu, tak i tohle je trošku pohádka, která je přikreslená a plno věcí, které v tom filmu se odehrávají, tak aby zveličili právě tuhletu analytickou stránku, nejsou pravda nebo jsou zkresleny natolik, aby to právě přihrávalo té analytice, což není pravda. Jako nikdo, málo kdo lidí, kteří nesledují baseball nebo kteří právě viděli ten film, tak nevědí, že v té době spojku hrával Miguel Tejada, který byl MVP té sezóny, odpálil 35 homerů a že na rozhozu stáli Berezito a Mark Mulder, který oba dva vyhráli po 20 zápasech za Oakland. To tam prostě nikde v tom filmu jako není, tam jsou prostě ty malinký hráči, kteří berou strašně málo a něco se jim podařilo, ale oni v podstatě zase úplně tu klíčovou roli v tom nehráli. A je každý rok, kdy prostě nějaký tým, taková nějaká popelka jakoby vyroste a dostane se někam daleko, ale je naprosto drtivě jasný, že ty šampionáty v Americe vyhrávají peníze. A když se podíváte prostě každý rok z těch všech účastníků, teď jich je 12, říkám 12 týmů dohromady, Major League hraje playoff, tak vždycky minimálně 8 z nich je v top 10 nejdražších týmů toho daného roku. Takže je to sice hezký, že to takhle bylo a tomu Oaklandu to fungovalo ten rok, ale... Ale ve výsledku nejde o sport. Ve výsledku nejde o sport, ale o peníze. Možná, kdybychom se teda vrátili zase zpátky, nepomohl by k tomu, aby ty týmy byly stejně vyrovnané, ten platový slovo? Rozhodně. A vy byste to kvitoval? Já bych to kvitoval, protože to dává opravdu šanci. Ne, že by se Major League nesnažila. Existuje nějaká draftová loterie, kdy prostě ty týmy, které jsou horší, mají větší šanci získat ty vyšší příčky draftu. Nějakým způsobem se jim kompenzuje prostě to, že nejsou v tom trhu vysoko v penězích, ale pořád prostě je to málo. A takže tohle by bylo mnohem spravedlivější. Na druhou stranu já prostě chápu, jestliže New York Yankees má okolo sebe aglomeraci, kde žije 20 milionů lidí a když připočtu ještě prostě New York, Maryland a New Jersey a dohromady, tak to je prostě nějaký dosah nějakých, já nevím, třeba 50 milionů, tak proč by ty diváci, ty si prostě řeknou, proč bych já měl nechat vyhrát Kansas City Royals, kde se na ně dívá 200 tisíc lidí okolo celého Kansas City, když nás je tady tolik a my dáváme ty peníze do toho klubu, který jsem prostě, aby vyhrál. Jako, jo. Takže je to takový dvousečný, že vyhrávají bohatý kluby, to je jasný, ale zase je až překvapivý, že od roku 2000 žádný klub až do letoška nedokázal obhájit vítězství světové série. Někteří vyhráli samozřejmě víckrát během těch roků, ale nikdo z nich nevyhrál dvakrát za sebou od roku 2000, což už je docela dlouhá doba. A letos to byl dokonce klub, který nevyhrál ještě nikdy, takže ono ta diverzita tam je, ale je to daný teda penězma. No. Pojďme se na chvilku ještě vrátit k nadhazovačům. A konkrétně, protože od nadhazovačů je to blízko k perfect game, fenomén, dokonalost, unikat, nedá se to moc k ničemu ani přirovnat. A pro Američany je to normální, všichni o tom ví,
o co se jedná. Objevil se v několika filmech, třeba Hra snů s Kevinem Costnerem o baseballu, kde vlastně celý zápas je jenom o tom. V sitcomu třeba Jak jsem poznal vaši matku, si z toho dělají srandu. Tam probíhá jináčí perfect game. No. A Varney hraje Perfect Week. Mm. Ale prostě pro, i když třeba tady ten kontext všichni diváci pochopili, ale jak kdyby si myslím, ten, kdo rozumí baseballu a právě ještě třeba ví, co to je Perfect Game, tak právě třeba ten díl s Barneym si ještě víc užíval. Určitě. Tak jak byste to lajkovi přiblížil? Tady zase můžeme použít ty čísla a tu historii celou. Major League se hraje nějakých 140 let v této chvíli v podobě, kterou už známe. Světová série se hraje od roku 1904, takže už prostě jako už má za sebou 120 let. Za tu dobu a za to enormní množství zápasů prostě k tomuhle k Perfect Game došlo 24krát. To je prostě nepředstavitelné. Když si počítáš, že každý tým hraje 162 zápasů za sezónu a hraje se takhle 120 let dohromady, tak těch zápasů bylo jenom 24. To je prostě to je něco neskutečného. A zase ale samozřejmě je to nalazovač, kterým ten balon má v ruce po každý, ale bez kvalitní obrany, tam se musí sejít úplně všechno, úplně perfektně. Jako nikdo z nich neudělá z těch hráčů chybu, se štěstím některý balony prostě padnou do rukavice, to všechno, to dělá tu unikátnost, která je úplně neskutečná. Takže divákům připomeneme, že jde vlastně o to, že ani jeden hráč se nedostane na první metu ani jeden z těch pálkařů a nezaznamená odpal. Tak. Vůbec ani metou zdarma, ani chybou, ničím prostě. Pak existuje taková ta druhá kategorie, jakoby taková béčková kategorie, tomu se říká no-hitter, kdy na tu metu se nedostane nikdo z pálkařů svým vlastním odpalem. Může se tam dostat třeba metou zdarma, kdy ten nadozvač nahodí čtyřikrát špatně, nebo odpálí a nějaký z těch hráčů to nespracuje, a to je na chybu, ale to už není tak, protože těch no-hitterů bylo tuším 190, nebo takhle v historii, možná už přes 200, ale těch Perfect Game 24. No a když ten zápas takhle probíhá, tak je, protože starter by třeba šel po 6., po 7. směně, tak tam je to pak na manažerovi, nebo i na něm samým? Ono, díky tomu, že pokud hážeš Perfect Game, tak během těch směn hážeš mnohem méně nadhozu. Protože prostě ty čím větším počtem pálkařů, tím vyšší roste ten pitch count, ten počet odházených nadhozů. Když nepotřebuješ 4-5 pálkařů faceovat každou směnu, ale jenom 3, tak samozřejmě ten počet nadhozů, který by si měl normálně v zápase, třeba už v 5. nebo 6. směně, tak máš až v 8. nebo 9. A samozřejmě to rozhodnutí manažera, o tom jako naprosto žádný, ale já si neumím představit, že by nějaký manažer si vůbec vyrazil jako na kopec toho nadhozače vyměnit a neumím si představit nadhozovače, který by dokázal z toho kopce odejít, jako to by museli snad jako otáhnout traktorem, jako by ho z toho kopce dostali v té chvíli pryč. Takže ano, je to kombinace, vždycky má poslední slovo manažer, ale ještě se nestalo snad někdy, že by prostě jednou se to stalo, to nemyslím, byl Perfect Game, ale spíš jako no-hitter, že házel Clayton Kershaw, ale bylo to hned z kraje sezóny, tak jeho první týden v dubnu, kde a ty nadhozovači mají mnohem menší pitch count, jako po domluvě s manažerem, on přijde ten nadhozovač, řekne třeba, budu házet jenom 80 nadhozů. A postupně takhle během sezóny, aby vydržel celou sezónu, tak mu ten pitch count narůstá. Takže on se tam dostal, jako někde v 7. směně se prostě dostal už na těch 80 nadhozů a po domluvě s tím manažerem prostě z toho kopce jako odešel. Viděl jste ji někdy naživo? Já jsem v roce 2012, kdy což bylo úplně nepředstavitelné, tak v tom roce se podařili 3 Perfect Game. Během jednoho roku, to bylo úplně něco neskutečného. A nejen jako naživo na stadionu, to jako ne, ale byl to úplně skvělý zážitek, protože to byla středa, kdy v Americe naprostá většina těch týmů hraje odpoledne, a dělají takzvané odpolední matiné, takže mladýmu tenkrát bylo to 2012 nebo 2011, no bylo mu prostě něco okolo 11-12 roků. A zápas Seattle začínal právě v 9 večer našeho času, tak jsme začali koukat a Felix Hernandez právě odházel Perfect Game, takže jsme viděli, takže živě, ještě váš Seattle. Ještě s mladým, takže to bylo pěkný. No. A ještě můj úplný klub. A tady v českých poměrech? Padly nějaký, není to otázka na mě, ale nějaká Perfect Game padla. To jako to vím. Já si pamatuju jenom jednu, která byla sedmisměnová teda,
v druhé lize, kdy Rolan Ochoa, který tenkrát hrál za Třebíč, tak odházel se do směn, protože tady platí pravidlo o rozdílu, jakmile vedeš o 10 bodů a víc po sedmé směně, tak už se dál nepokračuje a tenkrát Třebíč vedla už o 10, tak se zápas skončil a ten byl teda perfektní, to vím. Jestli se nějaký jiný zápas hodil, to nevím, nohy tedy nějaký padly, to vím, to dokonce i proti Eagles, padl nohy tedy v roce 2018 asi nebo 17 nás ve Stromer vyházel. Rozbili jsme no-hitter loni v semifinále Hurtádovi až poslední směně na jeden out tady. To byl taky no-hitter. Takže nějaký no-hittery padly. A když už jsme se bavili o těch statistikách, ten nadhazovač pak, vy jste říkal, že do všeho mluví statistiky. No. Takže on i pak už ví, kdo mu jde na pálku a ví, jak to má hodit potom? Podle těch statistik. On už to ví ještě, pokud není úplně nějaký nováček, tak už samozřejmě my ty statistiky taky schraňujeme tady, takže už ví. Navíc ten český baseballový rybníček je tak malinký, že se prostě navzájem všichni znají. Takže už se málo kdo něčím dokáže překvapit, takže většinou před zápasem třeba s těma importama, s těma novýma nadhazovačima, kteří to prostě neznají, tak procházím ten line-up, který proti nám stojí a říkám mu na tohle se dej bacha, tomu házej tohle, ale většinou tohle ví právě catcher hodně, hlavně který si toho všímá, který tu hruždí. Já jsem to myslel tak, když je tam vlastně furt ten stejný nadhazovač a teď se mu mění ty lidi na pálce, no. Tak on furt musí přemýšlet vlastně nad tím, no, jasně. Co komu hodit, to je hrozně, takhle. Protože je to unikát možná. Teďka budu doufat, že nemáte moc velkou audienci, že nás nebudou poslouchat nadhazovači, protože nadhazovač tam rozhodně není od toho, aby o ničem přemýšlel. Jakmile nadhazovač začne o ničem přemýšlet, tak je to špatný, tak je konec zápasu, protože jakmile nadhazovač do toho zapojí hlavu, tak je konec. Ten má být v podstatě nemyslící mašina, kterou řídí ten catcher, potažmo manažer, a ten nadhazovač má jenom házet do toho místa, kam mu ten catcher řekne. Aby byl úplně prostě oproštěný od jakých emocí. A ještě ten nadhazovač vesměs má nějaký typ nadhozu nejsilnější. Určitě. Takže ho používá nejvíc. A jak je to, když prostě oni musí vědět, jako když třeba nevím, mu jde change up, tak že se třeba jako připraví. To je ta, musí to omezit třeba to je ta, ten svůj nadhoz? To je ta krása právě toho, že sice samozřejmě oni vědí, jaký je jeho nadhoz nejsilnější, ale taky vědí, že prostě má další 2-3 nadhozy. A to je ta krása toho mini souboje pálka s narazovat, že ty si prostě můžeš říkat, teď přijde tohle, teď už musí hodit prostě tohle, tak se na to načasuju a přijde něco úplně jiného a vypadám jako pitomec. Takže v tom je ta právě ta krása, pokud máš jenom jeden nadhoz, tak je to špatný. Pokud nejsi teda Mariano Rivera, který házel celý život jenom jeden nadhoz a stejně byli všichni ostatní proti němu špatný, tak vždycky právě to rozčasování a ta změna toho rytmu. A vyvinulo se to nějak postupně? Jako, že třeba kdysi bývalo jenom pár nadhozů a dneska už? Byly nadhozy, které se používaly dřív a už se dneska tak nepoužívají. A zase jsou nadhozy, které vznikly jako ono, co za 150 let se dá jako vymyslet jinýho. Jako, že? Akorát se teď třeba ty nadhozy jmenují trošku jinak, než se jmenovali předtím. Tam většinou spíš se mění to jméno toho nadhozu, než ta jeho trajektorie. Jako. A dá se říct, co dneska dominuje? Tak pořád ještě platí, že prostě fast je fast, ten rovný nadhoz, a čím rychle zvážu, tím je to lepší. A jinak největší zbraní každého nadhazovače je change-up. Pokud mám dobrý change-up, což je nadhoz, který vypadá pohybem úplně stejně toho nadhazovače jako fast, i tou trajektorii vypadá stejně jako fast, akorát, že je prostě o 10-15 mil pomalejší, takže pálka, který si myslí celou dobu, že na něj letí strašná rána, tak se přečvihne a ten balon teprve potom doletí. No a z těch technických nadhozů asi největší neplechu pořád dělá slider. Což je nadhoz, který uhybá nejenom jako dolů, že padá, ale ještě uhybá i do strany. No a vlastně ten pálkař, vy jste říkal, že to, jak on to odpálí, se rozhoduje ještě, než to vyletí tomu nadhazovači z ruky. Ne, úplně vyletí, ale on se na něj, s tím pohybem toho nadhazovače, on se časuje, to je důležitý. Dobře, ale má ten pálkař nějakou reálnou šanci poznat, jaký typ nadhozu ho čeká? Ti nejlepší úplně. A tady, je mi líto, že to říkám, ale tady prostě třeba jeden z fyzických předpokladů, který je strašně důležitý pro lidi pálkaře, je dobrý zrak. Čím máš lepší zrak, tak tím větší šanci máš, protože tu změnu toho rytmu, ty rychlosti i změnu toho směru ovlivňuje rotace toho míče. A ty nejlepší úplně pálkaři si za prvý všímají v tom pohybu toho nadhazovače, protože každý nadhazovač má nějaký rutinu a v mnoha případech ten nadhazovač, ten svůj nadhoz
prodá ještě předtím, než vůbec ten balon vyletí z ruky. Že prostě jsou tam nějaké drobnosti úplně mechanické, kdy on má třeba loket vejš, nebo má tu, ty prsty na tom balonu jsou vidět trošku jinak, když háže na točku, nebo když háže fas. A tohle všeho si ty nejlepší pálkaři všímají. A to je prostě takhle, si ty informace předávají postupně a říkají, hele, koukej se mu tamhle na ruku, když udělá tohle, tak je to tohle. Měli jsme případ, kdy jsme typovali jednoho nadzvače tady v extralize, který, když házel fast, tak měl ruce spojený před nosem nahoře hodně, skoro u brady, a když házel change-up, tak měl dolů na pásku. A tohle všechno prostě potom tomu pálkaři strašně pomáhá. No a pak samozřejmě, pokud máš ten orlý zrak, ten úplně kvalitní, tak dokážeš, jakmile ten balon opouští tu ruku, tak dokážeš piknout tu rotaci toho míče a proto se dokážeš rychle zorientovat, říct si, teď bude fast nebo teď bude točka. Takže pro vás jako trenéra ty statistiky dělají hodně? Určitě dělají podle toho, jaký máš statistiky. Kromě toho, co vidím na hřišti, když toho hráče mám každý den na tréninku, nebo ne každý den, kecal, hodně často na tréninku, tak jeho momentální forma hraje roli, ale většinou ty čísla, které projevuje celou sezonu, pak prostě podle toho zařazuju do toho line-upu, do toho pořadí těch pálkařů. Takže trénujete třeba 4x5 týdně? Kéž by tomu tak bylo, kéž bych ty hráče tady takhle tolikrát měl. Ne, většinou prostě díky tomu, že extraliga je náročná svým hracím systémem, kdy hrajeme pátek, sobota, neděle, tak trénujeme úterky, čtvrtky většinou. No. Úterky, čtvrtky. No a proto ještě do toho ve středu zápasy Bčka, kde se staví ty mladý, takže třeba jako já jsem byl s hráčem na tréninku na hřišti 6x týdně. Tak to si dokážu představit, že vlastně je to amatérský sport a když máte čtvrtek, pátek, sobota, neděle, no, tak to je vlastně docela náročný. To už fakt musí být ta láska k tomu sportu. Jestli jste sledovali, klasik, tak těmi českými médii a hlavně po té kvalifikace proběhlo strašně nějak jako na čeští amatéři, který prostě se věnou baseballu po práci, blablabla, tak postoupili mezi světovou špičku a ty hráči samotní to nesli hrozně špatně. Protože oni samozřejmě, ano, chodí do práce, ale toho času tomu tréninku ti nejšpičkovější hráči v Čechách věnou stejně jako ti profici v Americe. Jediný rozdíl mezi profíkem v Americe a českým v vozovkách amatérem je to, že v době, kdy ten profík spí, tak ten amatér chodí do práce. No, ale jinak prostě ta tréninková nálož je hodně podobná. Když jsme mluvili o té Perfect Game, tak jak jste říkal, letos padla teprve 24. hodili Domenico German z New Yorku Yankees. No a my bychom se na chvilku fenoménu jménem New York Yankees zastavili, protože si troufnu říct, že je to jedna, ne-li vůbec, nejslavnější sportovní značka. Skoro každý má možná někde v šatníku kšiltovku s NI ve znaku, ale 99% Evropanů neví, že vlastně má na čele logo nějakého týmu. Vůbec to jako je to módní značka velkého charakteru a jak jsi říkal, prostě kdybys tady zastavil půlku možná i víc lidí, co jí má na hlavě nebo na tričku, tak nevědí, co to je. Myslím, že se pořád neustále přetahují s Realem Madrid o titul nejdražší franchise na celém světě. Je to prostě fenomén všech fenoménů, za co může právě se vrátíme zpátky k Babe Ruthovi zase, že jo, ten prostě ostartoval. Je to daný tím, že prostě je to největší členská nebo fanouškovská základna okolo toho stadionu, prostě pokud hraješ ve městě, který má 20 milionů obyvatel, tak se dá čekat, že budeš mít hodně fanoušků. Nebáli se utrácet peníze a vytvářeli prostě generace i dynastie, které dokázali vyhrávat po strašně dlouhou dobu. Naposled se jim to podařilo vyhrát za sebou 98, 99 a 2000. Takže vyhráli třikrát sebou a předtím vyhráli ještě v roce 96, takže oni prostě v 5 letech byli 4x vítězové. Předtím se jim to povedlo podobně v 60. letech, kdy vyhráli snad myslím 6x za sebou. Takže to prostě udělalo tým, který jako má největší historii, tu nejšťavnatější. Ale zase na druhou stranu je na ty hráče daný největší tlak. Jako, že říká se, že když jdeš dát do Yankees, tak nejenom, že musíš být dobrý, ale musíš být hodně psychicky odolný, protože ani management, ani média, ani diváci na stadionu ti nedají nic zadarmo. Je to i nejúspěšnější tým. 27 titulů. No. Druhým St. Louis má, myslím, 12. Takže to je vidět, jako, jak je to rozdíl velký.
Když jsme byli u těch Yankees, těch kšiltovek, vlastně říkali jsme 99% neví, ale všech těch 30 týmů v MLB, nebo ty loga jsou tvořený písmeny. Proč vlastně v baseballu jsou ty všechny loga tvořený písmeny oproti prostě jiným týmům, kde jsou to loga, RB a tak, čím to je? Ono to nedá se říct, že všechny týmy jako mají písmena, naprostá většina jich má, to jako každopádně. Třeba Baltimore ten má tam tu žlubu, toho ptáka takhle na čele. No. Ale je to prostě daný historií, no. Prostě jako za tebou stojí nějaká tradice a ty nechceš to logo nějak výrazně měnit. Jako ke změnu logotypu dochází strašně málo během té historie. Když se podíváš, kdyby ses podíval na historii a na vývoj těch log, těch jednotlivých týmů, tak zjistí, že vypadají hodně podobně, jako když tu historii začínali. Což zase prostě navazuje na tu tradicionálnost toho sportu v Americe a Američani si tohle strašně hlídají, aby to mělo nějakou návaznost. A i vlastně oblečení baseballové se dá se říct skoro nezměnilo? To se mi strašně líbí, ale to platí pro všechny sporty v Americe, pokud se nepletu, tak letos bylo poprvé, co Major League dovolila reklamu na rukávu. To si každý klub domluvá sám prostě s tím daným sponzorem, ale to ještě loni bylo naprosto nemyslitelný. Jediný logo, který tam kdy bylo logo toho výrobce. No teď je to Fivka, předtím to bylo prostě Reebok, nebo předtím to bylo něco jiného. Jinak ty dresy jsou úplně prostě čistý od jakýkoliv reklam. A to platí ale pro všechny sporty. Že? Když se podíváte na NHL, podíváte se na basket, podíváte se na americký fotbal, tak nikde tam ty reklamy nejsou. Ty jsou prostě na stadionech a ty jsou v televizi. Mně se to právě na té Americe taky líbí, že se snaží držet tu čistotu. Pak samozřejmě jste říkal, na rukávu se povolila reklama, Fenhal se teď povolila na helmách, takže ono to jde dopředu. Já myslím, že to souvisí i s těma enormníma kontraktama, co ty hráči dostávají. No určitě. Protože prostě se to z něčeho musí platit a ta reklama je prostě okamžitý zisk. Ale jako za mě se prostě, mně se líbilo, já jsem to cenil, třeba u toho baseballu, to je prostě krása, prostě čistý drezy a jenom ten nápis prostě. Mně se to líbí strašně. Jako ty kšiltovky, prostě je to tak čistý prostě, no, přirozený. Obrovský kontrast je proti pak těm ligám v Latinské Americe, kdy prostě ten člověk vypadá, jak opravdu kdyby jezdil NASCAR někde, jako těch reklam je tam prostě strašně moc a je taky nepřelítej, je to opravdu tradice, no, je to hezký. Já ještě, když se podívám pak na to oblečení a nadhoz, jak běhání, jak prostě hrozně moc věcí tam musíte být jako ohevní a to, a že mi nepřijde jak kdyby úplně volné to oblečení, že třeba jestli je to jako nelimituje, nesvazuje, protože zas, like, když se na to podívá, vidí ty kalhoty, opasek, nějakou, a co on všechno v tady tom úboru musí udělat, tak jestli to je jenom klam? Je to velký klam. Zase, jako všechny sporty, i tenhle prostě prochází módníma změnama. 70. 80. všechno bylo upnutý, všechno bylo úplně přesně, jako, že jsi viděl, jak mají vyrysovaný stehna a lejtka prostě a bicepsy a všechno. Teď je to víc takový mnohem volnější, než to bylo dřív, ale vzpomeň si na 80. 90. v fotbale, jak ty trenky byly prostě akorát vysoko na stehnama a dneska jsou po kolena. NBA se zase vrací zpátky, že zkracuje poslední trenky. Byly doby, kdy NBA prostě hráči měli ty trenky skoro pod kolena, jako, že jo? A dneska to je kratší, takže to všechno podlíhá prostě spíš jako módě, než aby to bylo nějak závazný. No a to oblečení je jenom jako jednorázové, nebo poslajdování to v pohodě? Tak pro ně je určitě jednorázový. pro nás teda jednorázový 100% není a myslím si, že maminky po každém víkendu mají hodně ruce práce, aby všechny ty díry zašily postupně. A přesto většina týmu má bílé oblečení. Přesto má, to je zvláštní, co? To, jako, to jsme se dělili moc krát, jako, nevím, čím to je prostě. Jako ono, já nevím, jakou baru by si zvolil, aby ta antuka prostě nebyla vidět. Tak bude vidět, i kdybych měl červenou, tak prostě bude vidět, že to je, jak se prostě zašpiníš, tak je to jedno. Jediný, co se mi na Čechách trošku nelíbí, je, že ta bílá převažuje u všech týmů. V Americe je úplně naprosto jasný, že domácí tým je bílým a hosté jsou šedým.
nebo ten vršek mají barvně, ale kalhoty jsou šedý. Když to tady prostě přijdeš ven a máš pořád bílý kalhoty, je to daný prostě asi ekonomickými možnostmi, ale já bych tu šedou jako docela zavedl, kdyby se to tady bylo. Ještě když jsme u toho slidování, hráči si, když už teda zaznamenali úspěšný odpal a jsou na nějakém metě, tak většina běžců si dává na ruku, tak ne, laicky to řeknu, ať pak, když slidují, no. je to kvůli odřeninám a takhle? Je to kvůli dislokaci prstů. Jako začalo to, je to tak ani ne 10 let zpátky prostě, si myslím, možná tak 7. A jak se tomu přesně, jak no, se to přesně jmenuje? Oni tomu říkají slidovací rukavice, já tomu říkám chňapky. Normálně, protože to vypadá, jako bych prostě měl každou chvíli vytáhnout pekáč trouby. Je to daný tím prostě, že jak dojíždíš, když sliduje a hodně naprostá většina hráčů sliduje po rukách, tak když dojíždíš na tu metu v té nějaké rychlosti, tak se může stát a už se kolikrát stalo, že se prostě chytíš akorát koncem prstu a že si ten prst otočíš a pak to není příjemný, takže ty to máš takhle prostě krytý. Dokonce jsem už viděl, že nějaký hráč používá chňapky, většinou používáš tam na jednu ruku a tou, kterou se dojíždíš jako první, ale teď jsem odehrál viděl, že někdo používal obě dvě a že musím pomáhat trenér, a mu to nadal, protože jakmile si jedna nadá jednu, tak už tu druhou prostě nadat nemůže. Jo. Je podle toho vtipně. Tady v Česku jste to viděl? Ne, v Americe. V Americe. A tady ty dresy jsou taky tak čisté? Nebo už taky do toho mluví reklamy? Nás. Sponzoři. Nějaký reklamy jsou, no. ale ne, není to... Spíš ne. Já si myslím, že to je spíš daný nedostatkem sponzorů, než že bychom ty hlídali prostě tu čistotu těch dresů. Jo. Takže každý nějaký logo prostě někde má, ale není to nějak výrazný a ta velká plocha zůstává pořád prostě čistě jenom pro tým. Největší rivalita v baseballu, Major League. Yankees Boston, určitě, to je prostě obrovský. Cincinnati St. Louis, Dodgers Giants, to jsou takový tři největší prostě. A teď ještě vzniká teda nově díky tomu, jak Texas vyrostl, tak Texas a Houston. Ty jsou spolu ve stejné divizi, takže taky. A jak byste to charakterizoval, tu rivalitu v Americe? Protože v Evropě přece jenom je to jiný. Tady, když se potká Spartan se Slavistou, tak musí okolo nich těžkooděnci na koních, aby se nepobili. Jak to vypadá v Americe, ta rivalita? To by člověk musel zažít atmosféru na tom stadionu, kdy to prostě není tak, jako oni jsou mnohem vlažnější, než jsou diváci někde jinde. Mm-hmm. Není to pro ně čistě jenom, že chodíš na sportovní zápas, ale je to pro ně kulturní zážitek, kde většinou bereš celou rodinu a víc než tomu sportu se věnuješ i v okolí všemu, a abys všechno měl. Ale pak jsou samozřejmě, v americkém fotbale se tam to bere, ale to je díky konzumaci toho alkoholu, který oni prostě nejsou tak zvyklí, ale snad jako největší jakoby divácká rivalita, kde dochází často ke konfliktům, je Dodgers Giants. Tam se to řeže občas jako v hledišti docela jako slušně. Normálně fakt, jako tak diváci, jak, no. Tak jak no. A když vy jste byl na nějakém stadionu, zažil jste to? Já jsem byl v Kolorádu, asi na 15 zápasech v roce 94. Troufám si tvrdit, že pravděpodobně Denver má jeden z nejlepších jakoby diváckých základen v celé Americe. Oni tenkrát zlomili snad všechny, protože to byl jejich druhý rok v Major League, tak zlomili snad všechny úplně nebožní rekordy a nerekordy. Průměrná návštěva byla přes 50 000 lidí na tom. A tenkrát převažovalo to nadšení z toho, že na ten baseball vůbec můžou, takže jako nikdo se tam nerval. Takže já jsem to nezažil. A měl jste možnost navštívit jiné sporty? Byl jsem naštvaný, protože Colorado Avalanche začalo hrát NHL až po tom, co jsem odjel. Byl jsem na americkém fotbalu, na Denver Broncos. To jsem byl na jednom zápase, protože jinak lístek nešel sehnat. Byl jsem na třech zápasech NBA, tam taky. A na NHL jsem se dostal až v roce 2019, když jsem se byl podívat za mladým na NC State, tak jsem viděl Carolinu s Winnipegem. A tam se liší se nějak to fandění mezi těmi sporty? Tak americký fotbal, to je opravdu, to je se vším všudy, je to mnohem, to všechno víc prožívají. Už jenom díky tomu počtu těch zápasů, ale i díky tomu, že oni dělají takzvaný tailgate. To má, že na těch parkovišti před tím zápasem se scházejí fanoušci, grillují se tam prostě všechno, takže a pak tu atmosféru přenášejí z toho i na ten stadion, je to mnohem rušnější, ale nic z toho se nevyrovná univerzitnímu sportu. To jsem prostě, jak říkám, jak jsem byl na té Caroline s tím Winnipegem, na tom NHL, to byla středa,
7000 diváků nebo 8000 diváků, nebylo to nic moc. Mrázek ještě nehrál navíc, dostali 8 gólů, takže to bylo taky všechno vlažný v té Karolině. A o 3 dny později v sobotu mě mladý vzal na univerzitní zápas basketu NC State proti Georgia Tech a to bylo i prodáno a to se prostě vůbec nedalo srovnat. To je něco neskutečného úplně. A jak vy jste říkal, že jste třeba na ten americký fotbal sehnal lístek až na poslední chvíli. Mm-hmm. Jak je to pro běžného Američana dostupné se rozhodnout jít na ten sport, ať už finančně, tak časově? Nebo myslím tím, kolik vlastně ty lístky stojí jednak, a druhá, když se ten den zápasu rozhodnu, tak už předpokládám, nemám šanci. Šanci máš v momentě, kdy prostě přijdeš na stadion a tam od překupníka koupíš. Hmm. Jo, protože ono, naprostá většina stadionů třeba jsou vyprodaný, třeba americký fotbal, ten skoro všechny stadiony jsou vyprodaný, ale jsou vyprodaný sezónníma vstupenkama a někdy ten držitel té sezónní vstupenky prostě na ten zápas se rozhodne nejít, tak je prodává. Takže ten zápasu je možný sehnat, ale samozřejmě stojí to velký peníze. Čím níž sedíš ty hrací ploše, tím větší peníze dáváš. Čím atraktivnější je soupeř, tím větší peníze platíš, takže jsou zápasy, kde se prostě dá koupit jako docela levně, i když sedíš vysoko a hraje se proti nějakému slabšímu týmu, ale pak jsou taky zápasy, které samozřejmě stojí velký ranec. Jako no. Levně znamená kolik? Já ti nedokážu říct, protože naposled jsem byl říkám, na NHL v roce 2019 a to jsem měl štěstí, že jsem byl pozvaný do lože, takže jsem neplatil nic. Mm-hmm. Ale když dneska řeknu svým hráčům anebo těm klukům, kteří tam jezdí a občas se tam jako vyskytnou, že jsem v Kolorádu v 94 seděl za domácí metu za 12,5 dolarů, tak si poklepají všichni na hlavu, to bych se dneska ani nedostal ani na kilometr od stadionu za tu cenu. Máte v plánu někdy v budoucnu ještě vyrazit do Ameriky? Je, já bych rád, abych tam jako viděl furt. Respektive jo. Major League teda? No, moje snová dovolená svýho času bylo mít 2 měsíce času minimálně, pronajmout si auto a projet prostě Ameriku křížem krážem a vidět každý stadion. Což by bylo něco úplně úžasného, protože jako já jsem žádnou jinou dovolenou než baseballovou nikdy neměl, takže bych to měl strašně rád pokračoval, ale to nevím, jestli mi to splní. No. A pak bych samozřejmě se chtěl dostat na zápas Major League, kdybych tam viděl nějakého Čecha. No. No a ještě když jsme u té atmosféry, tak liší se atmosféra na stadionech v MLB během základní části a pak jako v playoff? No, jednoznačně. A u té základní části jde třeba poznat, že už se jako blíží do tuhého, že za chvilku bude playoff a ty stadiony jsou třeba jako fakt plnější a burácejší atmosféra? No jednoznačně. Je to vidět hlavně přelom srpna a září. To už jako začíná, tam už se začíná prostě poznávat, jako kdo už na to nemá šanci, kdo je jasnej a pak je tam plno týmu, který prostě bojujou o ten postup do toho playoff a tam rozhoduje prostě každý zápas a to už je bouřlivý docela, no. A pak to je playoff a to se prostě nedá srovnat. No. Takže třeba v nějakém květnu je to spíš jako pořád se jako podívat na baseball, je to fakt, nějaké jídlo a já jsem byl loni jsem byl v Americe, když mladý hrál na škole, tak když hrál předposlední rok, byli v playoff, trošku se mu jakoby nedařilo, byl takový podle toho trenéra smutný, tak trenér mimochodem bývalej catcher Oaklandu, který chytal Dallasu Braithwaiteovi perfect game, byl jeho kouč na tom a ten mě prostě zavolal a říkal, hele, jako mladý by potřeboval trošku nějakou spruhu, nemohl by si přiletět, jako blíží se playoff a říkám, no tyjo, jako asi jo, ale moc jako na tom, a on říká, všechno zaplacený, tak to jsem sedl do letadla prostě a objevil jsem se až na tréninku, mladý o tom vůbec nevěděl. A pak jsme, jeden den měl volno, jsme netrénovali, tak jsme šli na zápas Minor League, který se hrál v tom městě, kde Marek studoval. A sedíme a kolem pátý směny jsem říkal, hele, my jsme tady jediný, kdo se na to koukají, na ten zápas. Jo, prostě pro ně, jako tady děcka chodí do kina nebo do nákupáku blbnou, tak tam se scházejí prostě na baseballovém zápase, baví se spolu, občas se podívají, jestli někdo odpálí nebo ne, ale není to úplně takový, jako že já jsem tam seděl od začátku, dokonce jsem koukal na baseball, hledal jsem mu všema možnýma senzorama, tak tam to prostě tak není. Jako no. Spíš taková až kulisa, no? Kulisa, ale spíš je to opravdu kulturní zážitek pro ně, jako hodně sociální. Potkám se s někým, popovídám si a sedím na baseballu, místo toho, abych seděl v hospodě. S tím, že tím srpnem a září tak, se to mění. Pak to graduje, no. No, vy jste říkal vlastně, že jste projížděl už jako
scout, už jako scout jste projížděl ty turné mládežnický a mě zajímá, měl jste možnost kromě MLB vidět i nějakou jinou top ligu? Japonsko, Latinskou Ameriku? Mm-mm. Já jsem v Latinské Americe, byl jsem v Kolumbii, byl jsem v Mexiku, ale vždycky, když byla mimo sezóna, když jsme tam byli na mistrovství světa, a to už se tam jako nehrála, ten zápas, v Japonsku jsem nikdy nebyl, takže nevím, občas jako vidím televizi, vím o kluku, jaká skvělá atmosféra byla na zápase s Japonskem, jak prostě ty japonský fanoušci jsou úplně jinačí než ty. A tady v Evropě se prostě moc nechodí. Největší diváckou návštěvu, kterou jsem jako zažil v Evropě, bylo čtvrtfinále mistrovství Evropy, který se hrálo v říjnu v Brně. Což bylo nějakých 3000 diváků, takže jako tady ta kulisa prostě tak velká není. No a celou dobu se bavíme o MLB a vy ho už pátým rokem komentujete na obrazovkách O2 TV Sport. Tak jaké to bylo v tom, když se začalo před těmi 5 lety vysílat? Mě možná nejdřív zajímalo, jak jste se k tomu dostal. Když je člověk prostě u baseballu strašně dlouhou dobu a ví se o něm, že je ukecaný, tak asi pravděpodobně k tomu má blíž. Já jsem něco takového, ne televizi, ale já jsem komentoval zápasy, nebo dělal jsem hlasatele na zápasech Dukly v Liberci, v volejbalu, když jsem tam ještě bydlel, asi 3 roky. Zjistil, že mi to strašně baví. Pak jsem dělal hlasatele tady na pražském baseballovém týdnu, ještě když jsem tady vůbec nebyl. Pak mě oslovila Česká baseballová asociace, když se vysílalo finále Extraligy 2.17 mezi Ostravou a Drakama na internetu, takže potřebuji nějakého komentátora, tak to jsem poprvé komentoval zápas. A byl takový vtipný, že jsem celou cestu do té Ostravy, kde jsem to komentoval, já říkal jsem, pane bože, co já tam budu říkat, ten zápas trvá 3,5 hodiny, co tam budu dělat. A pak během toho zápasu, asi v pátý směně, mi akorát režisér do sluchátek řekl, že bych měl na chvilku přestat mluvit, aby mohli pustit nějaké reklamy. Takže jsem zjistil, že asi pravděpodobně mě to bude bavit takhle o tom povídat. No a jelikož práva na Major League koupil Marek Rejman přes svoji marketingovou agenturu, se kterým se znám a se kterým jsme kamarádi, to jsme stejný ročník a on je taky baseballista, tak když právě to O2 dostalo a hledalo experty, tak mě oslovil, jestli bych to nechtěl dělat a tím to začalo, no. A už je to 5 let. A jaké byly začátky? Jste teda říkal, že vy jste si posadil, začal jste mluvit a přišlo to samo? Velká výhoda toho v uvozovkách experta, ne toho hlavního komentátora je, který má jakou tu nudnější povinnost komentovat to, co vidí, tak ten expert si v podstatě vybírá, co chce říkat a co chce komentovat, takže To mě jako baví hodně, kdy pak rozebíráš tu situaci z toho pohledu ani ne toho jako televizního komentátora, ale spíš pohledu toho trenéra nebo toho hráče. No a protože mě strašně baví historie, tak prostě jsem do toho motal všechno a zjistil jsem, že ty kluci, kteří dělají ty hlavní komentátory tam, ať je to Vojta Bitterman nebo Libor Basík nebo Honza Vilar, tak o tom baseballu překvapivě věděli strašně, strašně moc, jako ještě předtím, než jsme začali. Že ten baseball je taky zajímal a že se na ně koukali, takže to přišlo úplně přirozeně a strašně jsme si sedli a já po 5 letech můžu říct, že se těším na další rok zase. Takže do budoucna s vámi můžeme počítat na obrazovkách. To byl i jeden z důvodů, když jsem řešil nový angažmá, protože tady na Eagle skončím, tak jako to byl jeden z důvodů, proč jsem si vybral pražský tým, proč jsem v Praze, protože chci v té televizi pokračovat. A změnilo vám to nějak pohled na tu hru? Protože přece jenom jako divák je to jeden pohled. Jako hráč je to jeden pohled, jako trenér je to zase jiný pohled a jako komentátor je to vlastně úplně jiný pohled, protože tam vnímáte všechno vlastně. Bylo to něco jiného pro vás? Co vám to vlastně dalo? Asi nezměnilo, protože já jsem velký baseballový fanoušek a Major League prostě sleduju a sledoval jsem dávno předtím, takže těch zápasů mám nakoukáno strašně moc a ono to je v podstatě, já říkám, pro mě to je, jako dělám svůj koníček a ještě na to beru peníze, že v podstatě dělám to samé, co jsem dělal, když jsem seděl na gauči, akorát o tom prostě víc mluvím. Jako. Takže to si myslím, že velká změna není. Já jsem opravdu do baseballu zblblý, já
kdykoliv se tady prostě na Eagles hraje nějaký zápas, ať už je to extraliga, nebo to je mládežnický ten, nebo to je i oblastní přebor, tak prostě já si sednu na ten baseball, se koukám a koukám se na něj ze všech stran, a to si myslím, že prostě každý trenér by si měl absolvovat, protože potom ten zápas svůj analyzuješ mnohem líp, než když neděláš nic. Když byl klasik v Japonsku, tak každý z těch hráčů měl, dostal od těch organizátorů na výběr, jestli poletí sám business třídou, anebo jestli dostane dvě ekonomi letenky s tím, že může vzít někoho k sobě, tak mě to samozřejmě mladý nabídl, jestli bych to Japonsko letět nechtěl. Já jsem řekl, já si nemůžu představit, že bych prostě seděl v hledišti, koukal jsem na tebe z hlediště. Kdybych tam byl na lavičce jako trenér, tak to bych samozřejmě bral hned, ale než sedět jako v hledišti, to radši, protože jsem dostal nabídku i od České televize komentovat některé zápasy, tak jsem radši zůstal v Čechách a komentoval jsem pro televizi. Pro Českou televizi, no. A tam vnímáte nějaký rozdíl v tom, když jste to dělal na České televizi a teď to děláte na Outučku? Je, tak to já bych se to asi nechtěl pouštět, každý má něco svýho, a ona ten turnaj proti té lize je něco jináčího, ale já si myslím, že práce to je pořád stejná. A tak na Outučku to máte trošku uvolnění. Tak jsem to myslel. Já jsem samozřejmě to existuje pouštět nějaký kodex České televize, kdy prostě tam je to striktnější trošku, je to jakoby. Já nechci škrobenější, to v žádném případě, jako já si nikoho nechci dotknout, ale ta atmosféra na tom O2 je mnohem blížší té atmosféře, která panuje v americké televizi. Je to taky dělají ve dvou. Kdybyste to měl srovnat, tak O2 je blíž. To děláte, dá se říct, na stejné úrovni. No to byl, já se vždycky, ať dělám cokoliv, ať hážu šipky, nebo prostě jsem hrál volejbal, tak jsem se vždycky snažil prostě nastudovat jako ty nejlepší a věnovat se tomu trošku aspoň. Takže samozřejmě díky tomu, jak jsem nakoukal hodně zápasů, tak jsem se snažil spíš přiblížit teda tomu americkému scénáři. A je vám to tedy i blížší takhle, to uvolnění? No rozhodně, jako to já si myslím, že když je člověk uvolněnější, tak ta atmosféra je mnohem lepší a mnohem líp se o tom povídá, než když prostě musíš čistě jenom komentovat to, co vidíš a nevtipkuješ. My jsme se přiblížili asi ke konci. Poslední otázka, co mě zajímá. My jsme zmínili, že teď vlastně budete novým trenérem Tampa, s komendováním máte v plánu pokračovat. Je ještě něco, co v budoucnu můžeme od vás očekávat? Ještě něco, co nezaznělo? To nevím, to si nejsem jistý. Já si myslím, že baseball by dal strašně moc během toho mého života a že už moc věcí, už snad jenom opravdu si sednou do hlediště na zápas Major League, kde hraje nějaký Čech. A jak byste vy popsal baseball? No můžu použít plno klišé, ale jako já strašně říkám, baseball to je prostě život, to je životní styl. Už jenom díky té dílce, i té přípravě před tím zápasem, to jsme třeba ještě nezmínili, že na zápas, který začíná v 7 hodin večer, ty se tady scházíš prostě ve 4 už, jo? Jsi tady 3 hodiny před zápasem. Takže je to prostě opravdu něco, co se vymyká tomu evropskému běžnému chápání toho, jak ten trénink, jak ten zápas vypadá. Takže tomu přizpůsobuješ i styl, získáváš si strašně moc přátel, který jsou pak na celý život, a který spolu držej. A to všechno prostě z něj dělá fenomén, který mě, když mě uchvátil, tak jsem prostě u něj zůstal už. Takže baseball je životní styl. Rozhodně. A byl, opravdu poslední otázka, byl nějaký moment v tom životě, kdybyste zanevřel na baseball? Nebo chtěl zanevřít? Já jsem ve svém životě vystřídal docela dost povolání a rozdílných. Ať už prostě jsem měl v pronájmu pilu, kde jsem řezal dřevo, učil jsem, byl jsem hospodskej a vždycky v tom momentě, kdy jsem se ráno probudil a řekl jsem, já tam do té práce nejdu s nadšením a nejdu tam jako s odhodláním podat ten lepší výkon, ale jdu tam jako do zaměstnání, tak jsem skončil. Až to přijde v tom baseballu, tak s baseballem skončím, ale to se ještě nestalo. A přijde to, myslíte? Já vůbec? Si myslím, že ne. Já jsem vždycky hrozil ještě předtím, teda než jsme tady ukončili spolupráci, tak jsem hrozil všem svým hráčům, že až umřu, tak mě zakopou na kopec tady na centrálním hřišti. A jakmile nějaký nadazovač hodí bol, tak se spoda ozve na nějaká nadávka. Takže já si myslím, že já umřu na baseballovém hřišti.
Vladimír Chlup byl hostem podcastu Pod sem kam jdeš. Děkujeme za váš čas. Díky. Pod sem kam jdeš, vole? Kam to chceš?